too hard and I always lay. Days are gray and the nights are black for me. Dámy a pánové, dobrý večer, nebo podvečer vlastně. I když tenhle cyklus označujeme jako architektonické večery, tak možná dobrý večer. Jsem rád, že jste dorazili v tak hojném počtu na podzimní cyklus spolku Pěstuj prostor, jehož jménem vás tady vítám. Poděkování, kromě vás, že jste přišli, patří taky Plzni 2015, která náš spolek i tento cyklus podporuje, která provozuje Depo 2015, která nám pomáhá podstatně s přípravou toho místa. Kdybyste neměli už žádné židle, tak tady vepředu možná by se ještě nějaké místo našlo. Po případě přímo na pódiu. Vítám vás na druhém večeru. S některými z vás jsme se tady sešli před 14 dny na zahajovacím tématu. Ten cyklus se věnoval městským bulvárům. Posledně jsme se věnovali městským bulvárům co by veřejnému prostoru. Dneska, stejně jako příště, to znamená za další 14 dní, se podíváme na konkrétní témata, na konkrétní místa, na dvě městské třídy. Dneska to bude Klatovská třída, příště to bude třída Americká. My jsme ten díl nazvali Klatovská třída jako páteř prosperující Plzně. Chtěli jsme tím trošku upozornit v podtextu na to, co znamená tahle třída pro město. Ale k tomu, co znamená, co se na ní odehrává, jaká architektura ji lemuje a utváří, k tomu se dostaneme během celého toho večera. Já jsem rád, že tady můžu přivítat několik hostů. Jako první dneska bude mluvit historik architektury Petr Domanický ze Západočeské galerie v Plzni. Po něm bude mluvit pan architekt Pavel Šimeček, který představí studii revitalizace Klatovské třídy. Po něm bude následovat Radek Novotný z IPRU, z Institutu plánování rozvoje v Praze, bude mluvit o Vinohradské třídě a jako poslední se zkušenostmi obyvatel Klatovské třídy vystoupí Veronika Lajblová a Tomáš Havlík. Já tady vítám ještě Šárku Lorencovou, která společně s Kateřinou Ždichovou, která tady sedí v první řadě, produkčně zajišťují a spolu se mnou tedy připravují celý ten podzimní cyklus. A protože Šárka dodá ještě nějaké podrobnosti ke každému z vystupujících, tak i vás ještě jednou vítám a předávám jí slovo. Dobrý večer, já vás vítám na dnešní přednášce. Jsem ráda, že jsme se tu sešli v takovém hojném počtu. Venku se dělá zima, takže jsem ráda, že jsme v depu, v teple. Na baru je k vám dispozici občerstvení. Pak bych vám chtěla říct, že jsme měli na začátku takové technické problémy s placením vstupného. Ta přednáška je placená, pokud budete mít zájem teda se dodatečně ještě přihlásit, tak budeme rádi a budeme vám k dispozici pro zaplacení vstupného, který je ve výši 40 korun. Co se týče organizace, tak na začátku budou hovořit 4 hosté, vlastně 5 hostů. A na konci budeme mít společnou diskuzi. Budeme rádi, když si připravíte otázky, které vás zajímají. A potom bych vám chtěla říct, že ten vstup, kterým jste přišli, bude uzavřen a poprosila bych vás o východ, teda druhým východem, který je umístěn za vámi na konci baru doleva. Tak já bych ráda teda přivítala naše hosty a přivítala tady prvního vystupujícího, kterým je Petr Domanický, historik architektury. Předala bych mu slovo, představí nám vývoj Klatovské třídy od roku 1850 po současnost a jeho příspěvek nám naznačí, že ze stavu Klatovské třídy můžeme vyčíst stav celé Plzně. Já budu ráda, když se s námi podělíte i o váš názor na přeložku a pomoc vlastně provozu Klatovské třídy z hlediska dopravní situace. Děkuji. Děkuju, dobrý večer. Děkuji v první řadě organizátorům za pozvání. Téma Klatovské třídy je velmi důležité, podobně ovšem jako celá řada jiných takto zásadních urbanistických témat. Je prostě potřeba o těch věcech hovořit v kontextu, a to v poměrně širokém kontextu, a obávám se, že toho času je na to prostě strašně málo. Pokusím se tedy velmi tedy v rychlosti naznačit,
pokud máme hovořit o tak dlouhé době, jako je více než 150-letý vývoj, a zejména tedy naznačit, v čem spočívá jádro a možná i cesta k řešení těch současných problémů. Klatovská třída, můžeme říci, že spolu s náměstím republiky byla tradičně nejvýznamnějším veřejným prostorem Plzně a můžeme říci, že není nadsázkou, když řekneme, že jaký je stav klatovské třídy, takový je stav Plzně. Ten dnešní nemusím asi příliš připomínat, podíváme se na to, jak ta třída vypadala v minulosti a že vždycky nemusela fungovat tak jako dnes. Její základ dala Císařská silnice směrem na Klatovy, která byla vymezena prostě podle pravítka na přelomu 18. a 19. století a v době po polovině 19. století, kdy se Plzeň vydala na cestu velmi tedy prudkého, velmi živelného, nepříliš kultivovaného územního rozvoje a rozvoje průmyslu a železniční dopravy, tak prakticky ta klatovská třída a její okolí zůstalo jako jediné místo v okolí historického jádra, kde nebyly soustředěny nové průmyslové areály, kde nebyla výrazně tedy ta lokalita ovlivněná železniční sítí a kde byla velmi tedy příznivá konfigurace pro vznik veřejného prostoru a kvalitní obytné zástavby. To znamená, že z podobných objektů, jako byla tahle vojenská zásobárna, vznikla ještě při té někdejší císařské silnici, tak postupně se omlouvám, ale nejde mi to teda přehazovat. Zkusím dál. Postupně po zejména tedy v 60. 70. letech začínají při té klatovské vznikat první stavby úplně odlišného charakteru. Můžeme říci jakési reprezentační městské paláce sloužící té rodící se nové skupině nejbohatších, nejvlivnějších Plzeňanů, především tedy průmyslníků, obchodníků. V té lokalitě kolem dnešní křižovatky U Práce vzniká například dům, který později obýval i Emil Škoda. Samotné celkové řešení té ulice ovšem v podstatě žádnou zásadní kvalitu nemělo. Při té ulici zkrátka byly v poměrně tedy fádním šachovnicovém systému sázeny ty domy, které ovšem byly rozsáhlé a měly zpravidla rozsáhlé zahrady v těch vnitroblocích, takže ta kvalita toho bydlení byla obrácena směrem dovnitř. Nejde to, takže si budu říkat. Tohle je stav té třídy na počátku 20. století, kdy už dochází k dalšímu zlomu, a to zlomu pozvolnému a ne tedy tak ostrému, ovšem velmi pozitivnímu. Po těch zhruba 40 letech toho konce 19. století, kdy ten rozvoj toho města i přes určité výjimečné výkony v jednotlivých architekturách, tak po té urbanistické stránce stojí za starou belu, tak na tom přelomu toho 19. a 20. století si toto vedení města, nebo alespoň několik jednotlivců, kteří se v té době dostali do vedení města nově, začíná uvědomovat a začíná si uvědomovat tu neudržitelnost toho stavu, toho prosperujícího města a toho v podstatě tristního stavu plzeňského urbanismu. Dochází k úplně radikálnímu obratu v přístupu k urbanismu, jsou přepracovány regulační plány, opouštěn šachovnicový systém, vzniká úplně nový urbanistický plán celé Plzně, který je založen na úplně jiném systému, který je ovlivněn teorií britských zahradních měst, která proniká do Evropy, to znamená široké ulice, stromořadí, parky, na rozdíl od těch dosavadních úzkých ulic, maximálního vydření pozemků a maximálního zastavění všeho. Samozřejmě město si v té době uvědomuje i tu obrovskou chybu s tím, že obkroužilo střed města průmyslem, a začíná pozvolnou, poměrně zajímavou cestu vlastně zbavování se toho průmyslu z centra města a hodlá tedy napravit tyhle škody zatím už postaveným úsekem města, to znamená od železničních tratí na Klatovy a Cheb
směrem na jih, to znamená, Bory už jsou stavěny úplně jinak, průmysl je tam zakázán a je to lokalita pro novou nemocnici, plovárnu, rekreaci a kvalitní bydlení. Tohle všechno je věc docela známá, ale co je věc, která je poměrně málo známá, že ta doba samozřejmě naprosto logicky vede k tomu, že jsou kultivovány i ty veřejné prostory, které už existují. To znamená, ta Klatovská, která do téhle chvíle vypadala v podstatě jako lepší polní cesta, i když už po ní jezdila na přelomu století tramvaj, tak je radikálně někdy kolem roku 1910 přebudována a vzniká z ní skutečný městský bulvár i po té stránce toho pojetí. To znamená, vznikají široké chodníky, vznikají stromořadí a velkorysá a esteticky velmi tedy kultivovaná úprava toho celého veřejného prostoru. Můžeme dál? Tohle je potom ze stejné doby, tady stačí se podívat na způsob využití toho profilu, toho veřejného prostoru. Dobře vidíme, že i vozovky v maximální míře slouží úplně běžně pěším, to znamená různé dnešní výroky politiků o tom, že naši předci nestavěli ulice proto, aby se zavírali automobilové dopravě, tak jsou v podstatě demagogické a populistické, protože prostě ten samozřejmě v té minulosti prostě ta automobilová doprava neexistovala nebo byla tak málo rozšířená, že prostě ten veřejný prostor sloužil úplně něčemu jinému a pak postupně sloužil té automobilové dopravě minimálně. Prostě úplně běžné bylo používat celý profil toho, té široké komunikace. První republika, kdy samozřejmě tenhle systém je prohlubován, pokračuje podle podobných a ještě vylepšovaných plánů výstavba i jiných částí města, přebudování dalších veřejných prostor. Postupně Klatovská třída si upevňuje tu roli té nejlepší adresy ve městě, to znamená na takové vlastníky, kteří tady sídlili na přelomu 19. a 20. století, jako byl třeba ten Emil Škoda, tak navazují v podstatě další nejbohatší, nejvlivnější rodiny města. Ne náhodou ty losové interiéry vznikly právě na té Klatovské třídě a v jejím nejbližším okolí. Samozřejmě šlo o Václavák Plzně nebo pařížskou třídu Plzně, a to nejen po té estetické stránce, která je v podstatě až na 10. místě v tom, o čem tady hovoříme. Úprava Klatovské v té jižní části tehdejšího říšského předměstí, to znamená od železničních tratí dále, zejména tedy od Chodského náměstí dále, vypadala takto, to znamená nebyla vybavena dvouřadou alejí stromů, ale byla vybavena čtyřřadou alejí stromů a mimořádně širokými chodníky. A zástavba jejího okolí byla zpestřena už i vlastně zahradní čtvrtí, nově zakládanou vilovou čtvrtí Bezovka, která vlastně přirazila tím jedním blokem až k té Klatovské. Losův interiér jako ukázka toho, jak kvalitní bydlení v těchto lokalitách bylo, prostě ti nejbohatší Plzeňané nebydleli ani v Bezovce, ani na Lochotíně ve vilové čtvrti, ale bydleli na té Klatovské. Protože to prostě bylo dobré tam bydlet, protože tam všechno, co potřebovali k životu, bylo a bylo tam příjemně a současně mohli reprezentovat. Radikální obrat nastal samozřejmě s druhou světovou válkou, která jednak tedy sama o sobě už přinesla velmi tedy radikální změnu v poměrech složení obyvatelstva, jak tedy samotné Plzně, tak následně s odsunem, takzvaným odsunem německého obyvatelstva z pohraničí, v podstatě radikální tedy proměnu složení obyvatelstva celé spádové obrovské oblasti Plzně, až v podstatě na hranice města, ale samozřejmě následující komunistický puč, tak vedl k radikálnímu obratu i v dalších věcech, zejména tedy v obrácení zaměření plzeňského průmyslu, zejména tedy plzeňské Škodovky od strojírenské výroby k těžkému průmyslu a tak dále a tak dále. V té samé době dochází k tomu, že město dostává nový návrh územního plánu, který funkcionalisticky smýšlející architekti, v jednom případě dokonce se jednalo o někdejšího žáka nebo spolupracovníka Le Corbusiera, tak zpracovávají úplně nové pojetí města právě v intencích tedy toho předválečného, v té době už pomalu zastarávajícího
funkcionalismu Corbusierovského a přicházejí s tím, že v podstatě ten vývoj toho města do té doby je chybný a že je zapotřebí město radikálně přestavět, to znamená ho téměř celé zdemolovat a postavit znovu. To znamená, tohle je výřez jejich projektu na nové centrum Plzně, vpravo nahoře kousek historického jádra a městské divadlo, Klatovská třída, jinak v podstatě samé novostavby až po plzeňskou Škodovku, v podstatě krabice v řadách, zůstává tam jen synagoga, se kterou už se později také nepočítalo. Paradoxně průmyslové areály, které byly tou příčinou toho chybného urbanistického postupu, tak ty zůstávaly naprosto nedotknutelné a těm se právě vyhýbaly všechny ty zásahy, ať už se jednalo o pivovary, papírnu, tak zejména samozřejmě Škodovku. Největší problém tohoto územního plánu nebyl v tom, že by se rozhodl zdemolovat všechnu zástavbu, což navíc umožnilo ještě to, že majetek byl vlastně postupně zabavován soukromým vlastníkům, takže něco podobného, co v normální společnosti nikdy nebylo a není možné, tak by najednou možné bylo. Ale největší problém, který je i tím zásadním problémem té Klatovské dodnes, a nejen Klatovské, ale celé Plzně, je komunikační řešení, které bylo navrženo velkorysým způsobem, mimořádně velkorysým způsobem, až takovým americkým způsobem, tehdejším, ovšem pro tu Plzeň naprosto tedy smrtícím. To znamená, architekti naprosto správně podle těch funkcionalistických zásad navrhli nová předměstí, obytná předměstí, jimž vyhýbali hlavní kapacitní silniční dopravu, u které předpokládali do budoucna obrovský rozvoj. Paradoxně v centru města se chovali úplně obráceně a podobně se chováme v tom centru města dodnes. To znamená, oni navrhli to centrum města zbořit, postavit znovu, ale už ne pro bydlení, ale pro jiné funkce, to znamená pro administrativu, hotely, kulturní stavby a tak dále a tak dále. A využít toho, že zdemolují tedy tu nenáviděnou zástavbu z toho 19. století a v tom místě tedy protahají ty hlavní komunikace, v podstatě hlavní komunikace celého kraje, které tedy navrhli, včetně tedy dálnic, křížit přímo tedy v centru města. Tady bych jenom chtěl ukázat, podobně jako na tom Lausově interiéru, kavárna Adrie ve 30. letech. Servírka v kavárně Adrie na začátku 60. let. Co si se v této zemi odehrálo během těch poválečných desetiletí? Myslím, že tyhle dvě fotografie to docela dávají najevo. Nejedná se jen o tu estetiku, nejedná se jen o nedostatek peněz, prostě co si se s těmi lidmi stalo. Myslím, že opět dodnes vidíme, jak to pokračuje. A opět mi to nefunguje, takže pardon, už zase moc. Takže až do 60. let nebyl ten záměr možný zrealizovat, protože ty lidi z toho centra nebylo kam přestěhovat. Od 60. let, kdy se ve velkém rozjíždí panelová technologie výstavby sídlišť, tak se podařilo v podstatě vyřešit bytovou problematiku Plzně a bylo možné tedy zahájit radikální přestavbu centra Plzně. Současně nárůst automobilismu a jeho zlidovění vedlo k tomu, že ta potřeba těch nových komunikací začala být akutní, současně stav těch neudržovaných domů v tom centru města začal být takový, že začaly ohrožovat v podstatě veřejnost a bylo potřeba to řešit, to znamená jak jinak než demolicí, když to stejně jedno všechno přijde zbořit. To znamená, od poloviny 60. let začíná plošná demolice centra města, zejména tedy v souvislosti s budováním nového komunikačního systému, který byl postupně budován tak, že se v podstatě ty někdejší tereziánské a josefínské silnice začaly rozšiřovat na 4 pruhy. V některých místech, jako třeba v historickém jádru, byly mírně vyhnuty o 2 bloky, aby tedy nešly přes to náměstí. To je asi tak vše, co s tím bylo provedeno. Takhle vypadala ta Plzeň v těch 80. letech, když tohle všechno vrcholilo. Už v 60. letech v běžně dostupné literatuře je naprosto zásadní návrh řešení podobného systému, který vidíme nahoře, který měla i Plzeň, má dodnes bohužel. To znamená, že komunikace od středověku vedou tedy do středu, kde se všechny kříží, při nich je ta zástavba, což samozřejmě nárůst automobilové dopravy musel radikálně proměnit. Jediné, jak se to dá kloudně vyřešit a nestavět tunely pod celým městem, je návrh řešení dole, to znamená okruh kolem města, vyhnutí těch hlavních komunikací zastavěným územím, kde je bydlení a
přerušení těch komunikací v tom okruhu, to znamená sklidnění toho vnitřního okruhu a toho centra města, které může pak zůstat zachováno v těch funkcích, které 700 let předtím mělo. Pro zajímavost projekt sídliště Lochotín ze 60. let, respektive celého severního předměstí, všimněte si, že kromě té bílé osnovy těch komunikací, které jsou dnes realizovány, to znamená Lidická a Karlovarská třída, tak jsou tam ještě ty černé s mimourovňovými křižovatkami. To měly být ty hlavní silnice, na které úplně mimo to sídliště měla být přeložena ta hlavní zátěž té automobilové dopravy. Ani z toho nebylo postaveno a ta zátěž byla přenesena na ty komunikace přímo tím sídlištěm, přímo mezi těmi obytnými domy, kde prostě dodnes tedy jezdí desítky tisíc vozidel v naprosto tedy nevhodných lokalitách, v podstatě vytvářejí téměř neřešitelné urbanistické problémy. Tohle je tedy návrh na řešení jeden z návrhů na řešení těch míst, které jsme viděli na těch snímcích z toho počátku století, to znamená křižovatka U práce, která se měla změnit v mimourovňovou křižovatku čtyřproudých silnic. Ze zástavby, včetně domů s alšovými z grafity, nemělo zbýt vůbec nic a místo nich měly vzniknout krabice v řadách a U práce skupina věžáků. Nahoře vpravo opět divadlo a historické jádro. Tohle je jediný pozůstatek těch starých bloků, které měly zůstat někde kolem Nerudovy ulice, ovšem nikoli s těmi alšovými z grafity, ale až dál, nevím proč zrovna tyhle, jestli tam bydlel někdo z funkcionářů. Tento stav se tedy postupně vyprecizoval postupným odkrajováním a odkrajováním toho, co sloužilo tedy všemu ostatnímu než automobilismu. Až dneska tedy i na těch maximálně zúžených chodnících je parkování, to znamená, že tím chodcům tam zbývá zhruba metr. Tak to vypadá profil Klatovské třídy na těch nejlepších adresách dnes. Tak, zpátky. A tady na mizerné fotce, ale chtěl bych tady ukázat tohle. Nejsou výjimečné situace, kdy ani ten dvoumetrový chodník, který zbývá, tak tam pro ty chodce není. V takovémto prostředí skutečně nemůžeme moc toho jiného, než té funkce toho silničního průtahu očekávat. Tohle je samozřejmě to, co v těch 60. letech na tu Klatovskou, která do té doby končila vlastně v historickém jádru, navázalo, to znamená tah směrem na Lochotín přes 35. kasárny, který je dalším obrovským problémem, kde už ta komunikace v podstatě na Roudné byla pojata vyloženě s charakterem dálnice. Dodnes je tam 70. v centru města, kde nejsou tam chodníky, že jo, při té komunikaci. Historický stav, pokud tady hovoříme o nějaké páteři nebo tepně města americká Klatovská, to, co vytvořili ti předkové za toho Rakouska-Uherska, za té první republiky, nebylo to úplně jak v Hradci Králové nebo někde ve Zlíně, ale prostě věděli, co dělají a postupně tedy cosi poměrně kvalitního vytvořili a snažili se to postupně vylepšovat. Ten stav, kterým končili v době, tedy, kdy nastoupili ty komunisti, tak byl tento, to znamená zásadní klíčová městská třída byla uzavřena do okružní třídy, která navazovala Klatovská, Americká, Nádražní a komunikace přes náměstí Republiky. A v podstatě na tuto okružní třídu byly navázány všechny nebo hodně velká většina významných městských funkcí, to znamená od náměstí Republiky přes Nádraží až pod to pokračování té Klatovské, ale do budoucna i třeba výstaviště, městské sady, městské sportoviště a tak dále. Všechno to bylo na téhle okružní městské třídě. Tohle je dnešní stav, který jsme si sami vytvořili v posledních 30 letech, kdy jsme v podstatě nádražní třídu srovnali se zemí, odkrojili tramvaj, z ní přeložili někam do dvorků těch domů a po 20 letech, který jsme si do ní postavili ten podchod z toho nádraží konečně, když už tam tady ta zastávka není, která tam před těmi 20 lety ještě byla. A na té Klatovské, tak samozřejmě ta třída zůstala, ale tu funkci prostě plnit nemůže. No tak, spěcháme, jak spěcháme. Centrum města z leteckého pohledu, tady vidíme, co ti dopravní inženýři byli schopni napáchat a je zapotřebí, myslím, připomínat, že tohle není výsledek předrevoluční stavební aktivity, ale že v podstatě tohle a celá řada dalších těch zvěrstev, včetně tedy toho řešení přednádražního prostoru s tím podchodem, byly realizovány po revoluci, to znamená, byla možnost z revolucí prostě ty projekty zastavit. Byly dokončeny podle těch předrevolučních projektů v 90. letech.
celý ten průtah v podstatě Praha-Rozvadov. Z historické zástavby byly ostrůvky, které tady už nebyly dále bourány, byly většinou tedy zrestituovány, dneska jsou v řadě případů opraveny, něco z toho i funguje. Samozřejmě, pokud víte, jak vypadá i po rekonstrukci tenhle úsek někdejší té okružní třídy, tak prostě živoří, protože prostě nikam nevede. A tohle je stav jedno z nejatraktivnějších míst Plzně před tou světoznámou pivovarskou branou, kde přes 20 let už není přechod pro chodce, a ti turisté tam přímo pod sedmipatrovým policejním ředitelstvím denodenně přecházejí a proplétají se mezi těmi auty na křižovatkách silnic první třídy, v podstatě evropských silnic, vedoucích přímo centrem města. Takhle to místo vypadalo v té době, kdy ještě Plzeň moc na urbanismus nedbala. Takhle vypadá to též místo dnes, ten stav mezi tady nebudu ani ukazovat, v podstatě z auta, pro chodce nic, to, co tam, no prostě nic, máme málo času. Další výdobytek tedy po revoluční době je tahle stavba v podstatě v centru města, která tedy dorazila ten zbytek té zástavby, který tam ještě zůstal a vytvořila takovou tu spojku a v podstatě obrovskou bariéru i v tom zbytku tedy ještě nezdevastovaném zástavby přímo proti pivovaru. Ty stavby všechny pak na sebe vážou další a další funkce, které v tom centru vůbec nejsou vhodné, jako jsou ty různé hypermarkety a podobně, které spou pak k tím silnicím, to znamená na ty volné parcely toho centra, kde nemají co dělat. Tohle je současná stavba, která teď běží, fotka asi týden stará. V době, kdy když si otevřete stránky města, tak tam nenajdete v podstatě ke komunikačnímu systému nic jiného, než že Plzeň chce stavět západní okruh, je tam celá kapitola o něm. Ve skutečnosti ze západního okruhu je postaven v podstatě kousek, který nic moc neřeší a nic moc dalšího se nestaví, ale v tu samou chvíli se staví čtyřproudý průtah centrem města v podstatě nejlepšími adresami města, kde tedy vzniká komunikace, která na spojnici té klatovské, té někdejší nejlepší adresy a tak atraktivních míst, jako je třeba nádraží na Jižním a jako je Techmánie, tak buduje komunikaci, při níž nebude chodník. Že? Po obrovských investicích, při kterých se radikálně tohle místo změnilo, zničil se ten zelený svah k té železnici a chodník bude pouze po jedné straně. To znamená něco, co prostě do centra města vůbec nepatří a natož tedy v 21. století. Tohle je samozřejmě také Plzeň, výsledek práce skupinky lidí a možná i tedy některých politiků, některých úředníků, některých nadšenců, ale je to zlomek toho, co v tom, jak to centrum města vypadá. Naprostý zlomek. Takhle vypadá podstatná část centra města, takhle vypadají ty někdejší nejlepší adresy a to nejsme na té klatovské třídě, to jsme v tom jejím okolí. A tohle je jedna ulice za druhou, to je nově upravená ulice, nově zadlážděná ulice, úplně nová úprava. Takhle si toto město představuje, že to má vypadat. Takhle si představuje město novou úpravu ulice z centra, nebo respektive z historického jádra, z hlavní třídy města směrem k vysokoškolské menze, kde denně proudí stovky studentů, pedagogů a kde má se rozvíjet nějaká nová činnost. Tohle je nová úprava uličního profilu, provedená někdy předloni. Takhle vypadá jedno z nejlepších míst Plzně s alšovými z graffiti domy. Turistická atrakce číslo jedna, stejně jako losové interiéry. Předtím i ta ulice vypadá úplně stejně. Tam ty lidé, co jdou na tu exkurzi, nemají ani kam si stoupnout, protože prostě nezbylo. A tohle je to, co navazuje na ten Lochotín, což je ještě horší, protože tam to, že tam chyběla ta zástavba, tak umožnilo, že tam je možné téměř cokoliv. To znamená, místo někdejší nejkrásnější zahrady Plzně, tušnerovské zahrady, komponované z vodotrysky, zrcadlovou síní, sochami, tak vypadá dneska takhle a stojí jenom za připomenutí, že kromě toho, tedy, že to je při té hlavní třídě a že je to na nábřeží řeky, takže je to také mezi dvěma úplně novými parkovacími objekty, které měly řešit problém parkování v centru města. Řeší ho tak, že je tam dneska těch aut čtyřikrát tolik, než na této fotografii. Tohle je dnešní stav komunikační sítě Plzně zhruba. V podstatě ten střed toho města už dneska není sledem několika velkých křižovatek, ale už je jednou mega křižovatkou, která je jenom rozplyzlá od toho Jána, respektive od toho nájezdu u Hornbachu na ten most na Petrohrad až po tu Plazu. A v podstatě to všechno, co tam na to navazuje, ty špagety, tak jsou jenom kousky jedné mega křižovatky.
která samozřejmě díky tomu, že neustále nestačí a nestačí, tak produkuje, a to nejenom v tom centru, ale ten systém to produkuje i v těchto předměstských částech, tak produkuje to, že prostě když nestačí, tak ti řidiči hledají alternativy a zkracují si to místo, kde nemají vůbec co pohledávat, to znamená obytnou zástavbou. To znamená v Plzni třeba přes náměstí Republiky. Tohle je navržené řešení, co s tím teď. To znamená přidat ještě další dva průtahy skrz centrum a zaústit je do těch křižovatek. Tohle je letecký snímek toho, co jsme si tedy napáchali už za socialismu, ten dálniční charakter té komunikace, který ovšem díky tomu, že neexistoval žádný kloudný názor na to, co s tím, na to, že to nějak jakoby se mělo redukovat, tak vyprodukoval už v 90. letech toto, že jo? Prostě jeden v té době asi první v centru města takovýto počin, proti kterému ještě tehdy tedy se zvedla vlna určitého občanského odporu, dneska stojí za navštívení. Tohle je tedy návrh toho řešení toho problému, to znamená severojižní průtah, který má pomoci té Klatovské, to znamená to nejcennější, co Plzeň má, ty zelené lochotinské louky, které tu krajinu dotahují až na samou hranu historického jádra a panoráma města od zoologické zahrady a lochotinského parku na střed města, tak pro jistotu zničit takovou nebo podobnou estakádou a do toho centra zavést ještě další dopravu. Řešením je samozřejmě toto, ten okruh je z téhož územního plánu, ze kterého jsou i ty průtahy, ale je zapotřebí říci, ten okruh v tom územním plánu je od doby Vladimíra Zákrejse, který ten územní plán dokončil v roce 1932. V roce 2012 už se začala stavět teda první část, a to tedy dvouproudý úsek, který v podstatě dopravně vůbec nic neřeší, protože to, co je podstatné, je tedy to z toho severního předměstí dále, kam zatím tedy jsme nedošli. Pokud bychom tu komunikační osnovu stavěli takto, tak pak můžeme přeložit státní silnice z centra města, pak můžeme v případě smogu to centrum třeba zavřít a vůbec jako tady něco řešit jiného než Rádio FM+, které radilo řidičům, že v případě smogu nemají otevírat okénka. Tohle je samozřejmě to, co umožňuje takovéto řešení. Lochotinské louky využít jako obrovský centrální park, centrum města dostavět jako obrovskou obytnou zónu kvalitního bydlení a mít prostě město tak, jak má být. Samozřejmě některé ty úseky, které jsou postaveny z doby socialismu v těch sídlištích, tak absolutně nemůžou vyhovět. Vůbec nevím, jak si současní plánovači města představují, že třeba studentská třída, která už dneska je poměrně dost zatížená, jednou převezme zátěž, až se do ní z obou stran zavedou další dvě čtyřproudé silnice, ale to je prostě zapotřebí řešit a ty komunikace tam, kde prostě tou obytnou zástavbou musí procházet, protože to prostě jinudy nejde, tak se musí řešit třeba tím tunelem nebo prostě nějak, aby té zástavbě neškodili. Takhle by to mohlo vypadat na těch lochotinských loukách, takhle by to mohlo vypadat v centru města, nejen tedy v historickém jádru v okolí náměstí, ono to tedy nevypadá ani tam takhle. Takhle by to mohlo vypadat na nábřeží. Všechno ukázky z města, které ještě před 20 lety bylo téměř, můžu říct, odporným průmyslovým městem, plným těžkého průmyslu a loděnic, nebo prostě lodního zázemí. Takhle by mohl vypadat třeba parkovací objekt, který řeší to, že pak to nábřeží může být celé pěší. Nemusí to být zrovna monstrum, které zhyzdí celé okolí. Takhle může vypadat městská třída, která lemuje historické jádro, na kterém přechod pro chodce není přechodem pro chodce, ale přejezdem aut přes chodník. Takže ta priorita i v té liberální Velké Británii, která je velmi za třeba Dánskem, Švýcarskem, Francií a podobnými zeměmi ve sklidňování, tak můžou takhle ta centra měst vypadat. A takhle to může vypadat u nás třeba také v některých místech. Nebo takhle v Hradci Králové před hlavním nádražím. Nebo v Olomouci, nebo kde to vlastně je. V Olomouci městská třída na hraně historického jádra. Takhle jsme si v Plzni postavili ten parkovací dům na tom nábřeží, na hraně historického jádra, to je jako hotový stav tohle, tedy to není před dokončením, to je prostě takhle to vypadá. Takhle to jako asi je správně tedy. Poté, co jsme ho postavili, tak v historickém jádru, které je od tohoto místa tak 3 minuty,
tak nezmizela parkovací místa z ulic, ale všechna se proměnila v rezervé. Podívejte se na ty značky. A takhle to vypadá před radnicí plzeňskou. Asi zhruba jako kdyby v Praze před Orlojem se ty turisti takhle bokem protahovali, když si chtějí vyfotit, jako, jak tam, to tam jako je ta památka. Takhle vypadá náměstí po celkové rekonstrukci. Byla na něj soutěž, podle té soutěže se to náměstí udělalo, ovšem nikoliv náměstí, ale jenom ta plocha mezi těmi komunikacemi, které zůstaly v dimenzích, jako když tam vedl průtah na Rozvadov. Auty obložená vozová hradba, která v podstatě znemožňuje komunikaci i do té pěší zóny v té Smetance i v té Rígrovce. Takhle to vypadá na té hlavní spojnici té pěší zóny s tím náměstím. A to je celé. Takže doufám, že se moc nepřitáh. V principu, Plzeň podle mého názoru je městem obrovského potenciálu, obrovských možností, které soustavně, systematicky promrhává a využívá z absolutního zlomku. Co se týká komunikačního systému, ten podle mého názoru naprosto zásadním způsobem ovlivňuje urbanismus města, je v podstatě nejzásadnějším problémem. Ovšem, řešit tenhle problém nemohou ty dopraváci, kteří to způsobili. Musí to řešit urbanisti, kteří prostě budou řešit to město jako celek. A ještě do loňska, kdy vrcholila příprava nového územního plánu, tak jsem věřil, že tedy jako o desítky let později, ale přece i v té Plzni něco půjde. Ale poté, kdy jsem se zúčastnil konference na radnici za účasti vrcholných představitelů, jak politických, tak úřednických, kteří představili plzeňským architektům koncepci nového územního plánu s tím, že státní silnice se překládají na okruh a vnitřek toho okruhu se bude sklidňovat. A během několika málo měsíců prakticky v tajnosti se vrátili zpátky na ty průtahy, kde zůstávají i v nově navrženém územním plánu, tak už tomu nevěřím. A myslím si, že zásadní problém Plzně je nedostatek vůle k těmto krokům a problém Klatovské nevyřeší řešení dopravního problému těch aut tím, že je někam jenom přeložíme. To území se musí řešit prostě jako celek a musí být cílem z toho území vytvořit dobrou adresu, dobré bydlení. A to všechno ostatní se tomu musí podřídit. To bohužel zatím tak není a musím říci, že můj dojem ze současné Plzně je takový, že ty věci se vlastně moc neposouvají, ale co se velmi posunulo, je propaganda, kterou město dělá a s tím souvisí třeba i to, co jsem zmiňoval o tom, že když si otevřete stránky města, tak tam najdete obrovskou kapitolu o západním okruhu a ve skutečnosti tak se staví vlastně čtyřproudý průtah a připravují další dva průtahy centrem města a ten západní okruh i tak, jak se pomalonku tedy také připravuje, tak se v podstatě buduje jako dvoupruh, který prostě tomuto nemůže nějak výrazně pomoci, ale hlavně prostě tam není zatím ten cíl jako po tom komplexním zlepšení toho, té kvality toho středu města. Takže já nevím, jak jako končit jinak, než jak u mě bohužel tedy bývá v posledních letech zvykem, tak to skepticky, ale prostě tak nějak ještě zase to zkusíme třeba za 20 let, no, jestli se to nějak jako nepovede. Ale prostě myslím si, že dvě věci. V první řadě, pokud ty státní silnice, pokud prostě hlavní spojnice Bavorsko-Sasko povede před synagogou anebo před Škodovkou Korandovkou přes Lochotinský louky, tak je to úplně jedno. Prostě. Jenom vyhodíme 5 miliard dalších. A v to způsobíme to, že to, ten potenciál toho území kolem té Klatovské ještě zdevastujeme tou novou silnicí a ještě ochudíme o tu možnost postavit tam něco kloudného a ještě tu Škodovku víc odřízne místo toho, abychom ji začleňovali do toho centra. Takže pokud prostě tohle se nezmění a to se změní, až se změní vůle politiků, tak prostě to jsou všechno kosmetické úpravy a budeme postupovat tou cestou těch loužiček v těch mlýnských strouhách, který si budeme pak fotit na ty pohlednice a ujišťovat se, že to jako tady dobře vedem. Ale prostě ten problém je jinde. Můžeme ještě v diskuzi něco, já si možná ještě něco vzpomenu, teď už dám pokoj, děkuju.
Děkujeme moc, tak i za váš potlesk. A já bych teda pozvala další hosta, kterým je Pavel Šimeček, architekt urbanista, který má zkušenosti s plánováním, praktickým navrhováním dopravního řešení a urbanistického řešení mnoha měst v České republice. Děkuji a budete. Omlouvám se, zapomínám jména ulic a mám poněkud jiný názor než tady pan kolega. Já bych chtěl vyzvat přítomné, aby odstavili své automobily a ti bohatší si můžou pořídit fiakr, abychom se konečně vrátili do 19. století. Protože ti idioti nám jezdí po městě a vozej, já tomu říkám, teplý rohlíky do obchodu. Ono to funguje trošku jinak, než si pan kolega myslí. Plzeň je velký město a má spoustu nároků na dopravní obsluhu. Znamená to, a to je spočítaný, že vlastně tím městem projíždí i po té Klatovské zhruba jenom 10% automobilů, které nekončí ve městě. Je to tak, že ten běžný provoz města vypadá tak, že bankovní lupiči jedou za nima policajti, anebo někoho prostě postihne infarkt a modlí se k Pánu Bohu, aby se tam ta sanitka dostala včas. Jinými slovy, každé město, ať jaký chce, musí mít určitý dopravní systém, který umí obsloužit, staví se, opravují se fasády, to město. Děláme všechno proto, abychom vymysleli něco rozumného, který by pomohlo tomu městu fungovat i pro samozřejmě bydlení a všechno ostatní. Takže já s panem kolegou, my se známe strašně dlouho, dost málo souhlasím, ale to je normální. Takže bych něco málo historie, jenom abyste věděli, co to je vlastně osa města. To jsou napajedla, já jsem Moravák. Nejužší město na Moravě, řeka, svah, a tam vedla ta císařsko-královská silnice, kterou procházela a hodně dlouho doprava, dokonce až, to jsem se dověděl nedávno, až do roku 52, kdy na opačném břehu Moravy byla vybudována komunikace, aby naše mírové sbory mohly hodně rychle tankové dojet do Vídně. Takže to zachránilo vlastně náměstí jako městskou osu napajedla. Jedem dál. Vůbec se to nezměnilo, tady ještě nemáme tu druhou komunikaci, která pomohla zachránit náměstí na Pajedlích, které je teďka klidové, sklidněné a docela dobře se tam dejchá mezi náma, já jsem to projektoval. Jedeme dál. Toto je jiný případ. To je případ Místku, kdy to bylo historicky založené město menší než Plzeň. Bylo to markrabské město na hranici s polským nebo těšínským knížectvím a bylo postaveno právě proto, aby mohlo oponovat Frýdku. Je to dvojměstí. Takhle to vypadalo kdysi dávno, podíváme se dál. Dopravním inženýrům se podařili udělat dvě městské osy. Jedna běží takhle a druhá běží takhle a potom někdo ještě lepší, aby tam nebyla velká křižovatka, tak tam vymyslel tu třetí osu. Tím se podařilo v Místku odříznout historické jádro kompletně od obytného zázemí. Musíme si uvědomit, že město funguje jenom v okamžiku, kdy nemáme pět sídlišť někde na kopci, ale kdy i v tom centru jsou lepší adresy. Takže tohle se podařilo, po 18 letech se mně podařilo zrušit tuhletu příčku, takže to nejsilnější sídliště se konečně dostane do centra města s kostelem, náměstím a vším. Ale dalo to práci. To jsou baráky, které byly vesměs zbourány, protože v té době se předpokládalo nebo očekávalo, že uhlí se bude těžit pod Beskydama a
z Frýdku Místku se stane hlavní centrum ostravsko-karvinského uhelného revíru. Takže se začaly dělat ty správné komunikace. Dneska se, no, ty baráky prostě zmizely. Jedeme dál, pár fotek, takhle vypadal, už nevypadá, Místek, to uprostřed je náměstí, tohle je Frýdek, taky to je Místek zpátky, můžeme ještě znovu, kruci, co to je? Jo, to je hrad, už tehdy v té době Těšínský, a máme tady krásný komunikace, který nám to celé sídliště odřízli od historického jádra. Takhle to vypadá. Teďka můžeme dál. No a to je to meziměstí, mezi Frýdkem a vlevo je Místek, takhle tuhle sportovní halu teďka rozebrali, takže a musí tam být nějaký supermarket, protože jsme tam udělali mimoúrovňovou křižovatku, která nikam nevede. Takže proč bychom tam na místě té sportovní haly nepostavili hezký supermarket? To už by byl asi, já nevím, sedmej kolem Frýdku, protože tam je to trošku politicky tak, že je dobré, aby byl ten rohlík o korunu levnější. Můžeme dál. Jsme ve Zlíně, kolega Le Corbusier vymyslel takovou hlavní pěší osu ve Zlíně a Gahora to potom vylepšil a vylepšil to dobře tím, že aspoň propojil ty sídlištní prvky nebo sídliště mezi sebou, aby to vůbec fungovalo. Nepostavilo se to takhle. Dneska to vypadá tak, to by je ten původní Gahurův návrh, kdy ty sídelní celky, kolektivní domy a kolem toho pár baráků, byly vstaženy na tu hlavní třídu a pak se ale postavilo velké sídlištní svahy a ta rovnováha toho města v údolí se vlastně převrátila. Vznikla tak příčná, další příčná osa. Tam je ještě taková drobnost, že se to, ono to bylo klikatý a to se Tomáši Baťovi moc nelíbilo, protože Korbík to namaloval úplně rovně a bylo potřeba zbourat pár baráků, takže Tomáš Baťa se nechal zvolit starostou, aby v městské radě prosadil bouračky, ale velice slušné výkupy, takže pak tam vznikla další ulice. Udělal to velice solidně, teď je to rovný a Zlínské centrum je dneska rozděleno velice živou Klatovskou, živější než je Klatovská, na dvě půlky, kde skoro nejsou žádný úrovňový přechody, prostě tam je to docela divoký. Nic nového pod sluncem. Jedeme dál a už jsme v Plzni. My se lišíme s panem kolegou v tom smyslu, že mám pocit, že těch 90% automobilů nějakým způsobem obsluhuje centrum města. Vozej vám sejry do obchodu, občas tam vezou nějakou maltu, aby vám opravili fasádu, občas tam jede sanitka a to je 90% dopravy. Já se musím omluvit v jedné věci. To, co vidíte, to je materiál, který je už teďka starý asi 15 roků, možná víc. My jsme spolupracovali s firmou Nedvěd, pan kolega dopravák tady sedí mezi náma a nebylo to jednoduché. Protože jsme si museli vyjasňovat nároky, které obsluhují centra města, nároky bydlení ve městě, jak říkám, vy bohatší si pořídíte fiakr a bude to fungovat. Kde ho budete parkovat, co s koněma, to netuším, ale ono to prostě, svět se nám drobátko změnil. To památkáři dost málo tuší. Takže my jsme očekávali, že ty čtyři křižovatky, dělalo se to v době, kdy ještě nebyla dálnice hotová. Ochránci přírody bojovali o balík a tím pádem museli
tu mezinárodní dopravu přes Klatovskou čuchat Plzeňáci o 5 roků díl. Takže to, co vidíte vpravo, je schéma Plzně, velice schematicky udělaný, a to, co vidíte vlevo, je už vlastní jádro Plzně. Tadyhle je historické jádro a je tam u toho jakýsi pokec, který vysvětluje, jak jednoduchá ten systém, jak by mohl dopravní systém obsluhy centra města. Já mám, nemůžu se zbavit dojmu, že prostě město roste ze svého středu ven. Jinými slovy, když se podaří udělat nějaký pořádek v dopravě, v dopravní obsluze v tom centru, tak ten zbytek může znamenat, že už budeme řešit ostatní věci. Ale pokud se to nepodaří, tak je to špatně. Takže vytvořili jsme takovýhle schéma a teďka budeme pokračovat a podíváme se dál. Někde jste nahoře, a promiňte, teďka už si, co to je za sídliště, nevím, ale jedu z bodu A do bodu B přes centrum města. My jsme se dostali k materiálům, které znamenaly tyhle velký kola vlevo. To byly původně ale šílený mimoúrovňový křižovatky. Jejich ramena prostě trčila do druhého, třetího patra a to se nedalo zkousnout. Já jsem v tomhle materiálu se pokusil argumentovat, že to musí být normální úrovňová křižovatka, která nějakým způsobem zbrzdí tu dopravu, aby ti lidi, kteří jedou ze severu na jih za prací anebo do těch supermarketů, který máte na Borských polích, ty jsou na jihu, takže tyto křižovatky musí být stejný jako ty křižovatky, které jsou běžné ve městě. Pokud je uděláme kapacitní, tak to znamená, že do města najede příliš mnoho automobilů najednou, vašich automobilů, to nejsou moje, já jsem přijel vlakem, ale zahltí další křižovatku, která už nemá tu kapacitu, a zahltí možná dokonce v poli, v průběhu, nějakou silnici. Někdo tam bliká na levý odbočení a ti za ním už nemůžou jet. My jsme stáli proti pólu vojenského projektového ústavu, 6 pater plných počítačů, a oni po nás chtěli, abychom jim předvedli detaily těch křižovatek. My jsme se těšili na to, že nás budou koupat na tom, že jsou tam malý poloměry a já nevím, špatný zakružováky a špatný příčný spád, takže jsem jim slíbil, že uděláme detaily. Pošleme dál. To je případ, kdybychom ty mimoúrovňové křižovatky, prosím vás, teďka potřebuji nápovědu. Tohle je silnice u trati a tom nahoře je dobrý, možná. Jo, a jestliže tam uděláme normální křižovatku, tak naštveme ty řidiče, kteří by rádi projeli městem, ti, kteří jedou do města, tak si počkají v koloně. Budou naštvaní a to je jejich problém. To, co vidíte uprostřed toho velice zjednodušeného čtverce, je anglická, americká, kecám, a tohle je klatovská. To znamená, že já musím udělat nějaký náhradní systém dopravní, abych to centrum města, kde je nejvíc kšeftů a nejvíc nároku na dopravní obsluhu, upozornil, abych nějakým způsobem mohl obsloužit. Ale ti, kteří jedou na Bory, tak budou jezdit okreskama, naštou všechny ostatní, než se udělá okruh, ale minou to centrum města a oni po nás chtěli detaily těch křižovatek, já jsem strašně lenivý, takže jsem jim udělal 2 detaily. To jsou ty křižovatky, které vlastně koordinují průjezd tím centrem. Když se naštvu, tak pojedu radši na okolo.
spěchám za milenkou nebo já nevím, za manželkou třeba dokonce. Pardon, ještě zpátky. Už to má jména, to je Sultan Atyl. Já jsem dokonce tak lenivý, že to je zrcadlový obraz. Otočil jsem pauzáka, nějak jsem to nakopíroval. Ale je to princip, který znamená, že všechny křižovatky, které tady máme, musí mít stejný charakter. Tak, aby nepustili víc aut do toho obvodu centra, než potřebujeme, nebo než je možný. Jedem dál. Tady je taková debata, o které se vůbec nemluví. Kdo vlastně bude komunikace financovat, kdo bude rozhodovat o tom, jaké parametry, jak budou široký, prostě pan kolega volá po revoluci, ale nejsme v revolučním období úplně. Takže buď, to je můj vynález, jmenuje se to šuplíčky. Máme několik možností. Buď to bude platit město, uvědomte si prosím vás, že když něco platí město, tak to platí z městského rozpočtu a vy budete mít buď větší daně městské, anebo tramvaj za 50 korun. Protože ten rozpočet je jenom jeden. A nebo to platí kraj, ten má úplně jiný zájmy. Toho zajímají krajské problémy. A když do toho vrazí krajské peníze, tak bude chtít krajské řešení. No a potom je tam ještě stát, který mu stačí, kdyby se to dělalo pořádně, tak by před kostelem byla jedna velká mimoúrovňová křižovatka a všechno by ušetřilo by se na dálnici a všechno by jezdilo přes Plzeň na Rozvadov. Ale toto je schéma, které je určené pro Zlín, aby bylo jasné. No a jsem tam potom musel ještě přikreslit evropské peníze, které znamenají, že kdo si myslí, že vám bude, možná se to podaří, opravovat silnice vaše ve městě za evropské peníze, tak dřív nebo později to bude úplně jinak, protože ta Evropa má úplně jiné zájmy a dálnici máte, máte tam 4 křižovatky, takže bude financovat a sledovat úplně jiné dopravní trasy, které mají evropský význam za evropské peníze. Jsme evropští hospodáři, nebo možná ne. Toto je příklad, který jako sebevědomé města. Já Plzeň považuji za město sebevědomé. To chce, aby, ale je to schéma pro Zlín. To není příliš sebevědomé město, takže když se podaří sehnat peníze z toho šuplíčku, tak město bude mít víc křižovatek na obvodu, které umí zásobovat to centrum města, obhospodařovat. Když, no a udělá si tam svoje opatření, třeba tu 50. Ta je, myslím, taky překreslená. V době, kdy jsem to kreslil, tak byla ještě 60. Ještě rychleji. Dobře. No, takže v okamžiku, kdy to vybuduju, ale upozorňuji za městské peníze, tak potom můžu řvát na kraje, že potřebuju pořádný připojení města z komunikace z dálnice. Řekněme, jedem dál. No a to je jenom taková, stane se zázrak. Dostanou se peníze do Bílé knihy, do ministerstva dopravy a postaví se jedna pořádná křižovatka někde uprostřed města. Z toho vyplyne, a to jsou taková schématka, že vám pojíždějí nákladňáky a tyráci po městě z 20 kg hřebíku. Tenhle ten přijede a musí jet do meziskladu, kde se to přeloží. Rozdělí se to na z těch 20 kg beden, zbude 5, to se naloží do dodávky a tato odveze do obchodu.
A když pojedu nakupovat, tak musím přijet k té jedné křižovatce a zakličkovat zase zpátky k tomu obchodu pro 10 deka hřebíku. Výsledkem to, co vidíte dole a tamhle vpravo, tak to jsou zbytečné cesty po městě. Pokud nemám propracovaný, rozumný obslužný systém, tak mám tady polovička těch aut z těch 90%, o kterých jsem hovořil, projíždí zbytečný kilometry. Smradí, hlučí a je nebezpečná. Dobrý. No a to byla jako předchozí moje práce, kdy jsme se pokusili pomoct dopravní zátěži klatovské paralelní komunikací, která vede, to je Korandová, po hraně Škodovky. Aby, kdyby ona fungovala, tak vytvoří se podmínky pro to, aby se dali naštvat řidiči na Klatovské tím, že se zúží Klatovská a že se tam, já vás trošku lituju, když jsem, prošel jsem to dneska, prostě bez těch alejí, ty chodníky, když je hic, tak tam bych prostě nechtěl pochodovat. Jinými slovy, snažíme se vytvořit pouze a jen podmínky pro to, aby tam vzniklo přijatelné prostředí. Neumíme bez náhrady vás přinutit, abyste nejezdili po Klatovské, která teďka, vemte si to jako hřebíček nebo stromeček, která rozdělí dopravu na východ a na západ k těm kšeftům a k potřebným situacím, kde je potřeba vyložit auto. Takže je to od jihu na sever, v době, kdy se to dělalo, se počítalo a možná se počítá s protažením tramvaje až k univerzitě, to znamená to, co vidíte vlevo, je Borský park. Já jsem alkoholik, takže to, co tam vidíte, ten barák, to je hospoda. A už zužujem tu Klatovskou tak, aby se tam dostali aleje. To je ta šílená křižovatka, to je kilometr čtvereční asfaltu, která funguje dopravně jaksi, ale mohla by fungovat úplně stejně, kdyby se tam rozdělili ty pruhy a vysázeli stromy. Prosím vás, stromy to je ne ekologie, to je klima. Vrhá to stín, odpařuje se to a umí to fungovat. Není to jednoduché a vůbec to není levné. Uvědomte si, že jak se rozšiřovaly ty komunikace, můžeme si stěžovat na komunisty, můžeme si stěžovat, ale jsou tam, tak se paralelně s nimi kladly inženýrské sítě. V okamžiku, kdy chci kvůli pěšákům a maminám s kočárkem a staříkům upravit klima na tom chodníku, tak musím přeložit a velice draze ty inženýrské sítě. Nic lacinýho to není, takže můžeme dál. Já jsem urbanista, ale občas musím nakreslit barák, mám na to asi 3 minuty, takže fixem tam švihnu nějaký dům, vidíte fotku, už tam stojí komerční banka, mohla být o 2 patra vyšší, ale to už je věcí architektů, kteří přijdou po mně. Takže za ten obrázek nemůžu, mně se to líbí víc takhle, ale to není můj problém. Tady jsme občas naštvu přátelé, památkáře. Toto je Belanka a tam je proluká zbouraný barák nějaký. Představte si, že ti idioti kdysi dávno postavili naproti velký činžáky. Já jsem si dovolil, přestože tady máme možná barokní objekty, tady nakreslit vysoký barák, protože si myslím, že si ta Klatovská zaslouží, když tam jedu, je to hlavní třída,
vlastně vyvážení toho pohledu na kostel. No a to už, já se nedostanu do situace, kdybych to mohl obhajovat, je to studie od slova studovati, mně se to takhle líbilo. Tak, to je normální profil. Všimněte si, my jsme vlastně zrušili jeden jízdní pruh, tím pádem jsme získali plochu pro podélné parkování, pro po celé délce. Každý z vás, nebo někteří z vás, až budete mít ten fiakr, nevím, ale máte auto, nebo vám přijede návštěva a budete chtít, aby oni mohli někde zaparkovat. My jsme, to bude později, vymysleli, dali dohromady a uhádali mezi sebou jakýsi základní profil klatovské třídy, který je o ty, řekněme, 3 metry užší. Aby bylo víc místa, ani ne tak pro chodníky, jako pro stromy a stromořadí. Takže takhle by to mohlo vypadat, takhle by to taky mohlo, jsou policajti tohle. A to je ten barák, co jsem si vymyslel. No, tady je příklad obrovských diskuzí o počtu pěších přechodů. Je to hlavní třída, která má aktivity na obou stranách a každý chce, když tam vidí krásnou slečnu, přeběhnout a neměl by. U policajtu, pan kolega zmiňoval Olomouc, to nebylo moc šťastný, protože v Olomouci policie zrušila na okruhu, četl jsem to v novinách, asi před půl rokem přes protesty občanů přechody, protože jim tam hynuli na přechodech lidi a kazilo to statistiku. Naopak, já si myslím, že prostě těch přechodů by mělo být co nejvíc, nejhustěji. Právě proto, abychom naštvali ty řidiče, kteří by chtěli nejlépe 70 projet po Klatovský. Takže tady je prostě nasázeno v té studii těch přechodů to, co jsme stihli mezi sebou s dopravákama uhádat. Jedeme dál. To je univerzita bývalá. Máte tam pro srovnání fotku. Jo, takže ušetřili jsme 3 metry a konečně dostane tehdy hlavní vstup jakýsi stromy, jakýsi stín a slyším, tam můžou posedávat a opakovat si. Můžeme dál? Ježiš, kde to jsme? Jo, to je park. Byl tady takový, a já jsem se na to potom vykašel, on ten park má svoji historickou formu, měl ji, a mně se to moc nezamlouvalo, protože vím, že všichni chodí od zastávky tramvaje diagonálně ke špitálu a pospíchají, pač. Mají bole hlav. Prostě historici, promiň, odmítají změnit park podle toho, kudy vede hlavní pěší proud, říkejme tomu tak. Ale my jsme tomu pomohli tím, že jsme to zúžili, je tam aspoň kolem jakýsi stromořadí a problém je, Klatovská je hrozně dlouhá a ona není rovnoměrně zatížená vybaveností. Takže my jsme vymysleli takový symbol, česky krásně řečeno, jmenuje se to, co vidíte tady, se jmenuje Trefpunkt. Je tam trafika a jsou tam špekáčky. Prostě když vylezu z té tramvaje, než se rozhlídnu, tak si koupím noviny a dovím se, kdo je prezident nebo tak. Pane architekte, já se omlouvám, ale čas se tady v první řadě, čas se naplnil, takže bych vás poprosil, jestli byste mohl zvolna končit. Jo, dobrý. Takže tady vidíme, to už jsme skoro u konce synagoga a zase srovnání s fotografií. Zůstane tam víc místa, proč se to jmenuje sady
35-tníků, když jsou tam 4 stromy, netuším. Můžem dál? Jo, tady máte peklo s parkem, a to ještě se počítalo s Petnem, jeho sochou tam v té poloze. Synagoga a pochod dolů, ale 3 metry se ušetřili, takže je to o těch. Je to, a tady to měl být původně poslední, je to divadlo opravený a nemá skoro žádný předprostor, takže tady se podařilo tím, že se ušetřil ten pruh, získal víc prostoru. A jenom abyste viděli, to je věc naší dohody s dopravákama. Já tady musím opravdu bezvadně se spolupracovalo. To znamená, že my jsme si domluvili šířku jízdních pruhů, šířku zastávek a šířku parkovacích pruhů. To bylo strašně důležité, abychom se vůbec byli schopni domluvit na tom celkovém systému. A můžem? A to je už úplný závěr. Vysvětlím, v čem je problém. Pan kolega tvrdí, že se vyřeď, já nemám nic proti tomu, abyste začali v Plzni pod Klatovskou kopat tunel, ale nějak se mi to nezdá, já jsem četl noviny v Oblance. Takže tady máme na Borský rondel a toto je etapizace. Ta propojka na dálnici na rozhledu už je hotová, my jsme předpokládali, že se tím vytvoří podmínky pro sklidnění, jak se jmenuje ta ulice? Kaplířova. Jo? Měl to být vzor, aby vy občané, abyste viděli, co se s tím dá dělat, když se něco trošku jinde, o půl kilometru dál, postaví. Jedeme dál. V okamžiku, kdyby se podařilo udělat propojení, kousek dál, tak té Kaplířové už přibudou podmínky pro zúžení. Takhle, já když naštvu toho řidiče, tak mu musím dát možnost, protože on nevrátí auto do půjčovny. On bude chtít jezdit. No a toto je další etapa a tam nám to stačí, tu kilometrovku bychom, kolem toho byly diskuze, ale to je trošku o těch šupličkách. Takže já vůbec netrvám na tom, aby byl přes kilometrovku, přes to údolí most. Tohle by úplně stačilo, aby se plná délka Klatovské mohla postupným způsobem a za velký peníze upravit tak, aby se tam dalo slušně žít, bydlet, pochodovat a tak dále. Ostatní, prosím vás, diskuze, kdykoliv nebo kdykoliv jindy, mě jede vlak ve 4 ráno. Děkuji moc krát. Děkuji moc krát. Já bych ještě předala slovo Radku Novotnému z Institutu plánování a rozvoje města Prahy, který má zkušenosti s plánovanou přestavbou Vinohradské třídy a možností participace a komunikace veřejnosti a vlastně městské koncepce. Dobrý večer, dámy a pánové. Předně děkuji za pozvání. Já se budu snažit dodržet ten daný čas. Určitě se všichni už těšíte na tu diskuzi o Klatovské, tak nebudu tady obtěžovat se vzdálenýma problémama. Tohle je náš současný projekt na Institutu a plánování a rozvoje. Naše kancelář se jmenuje Kancelář veřejného prostoru. Zabýváme se detailem města. Jsme městská organizace, která dostává peníze samozřejmě z magistrátu hlavního města Prahy
A jejími úkoly jsou vlastně zastupování deklarovaného zájmu na kvalitě veřejných prostranství. Všemi námi dostupnými nástroji se snažíme ovlivňovat kvalitu veřejných prostranství v Praze a vytváříme proto koncepční dokumenty, které se pak snažíme implementovat do systému městského rozhodování. Tohle je jeden z těch koncepčních dokumentů, který jsme vytvořili v roce 2014, jmenuje se Manuál tvorby veřejných prostranství. A to je takový základní příklady a dobré praxe, dejme tomu, a jak postupovat při vytváření veřejných prostranství. Jedním z těch už konkrétních úkolů je vlastně příprava koncepční studie pro revitalizaci Vinohradské třídy, která víceméně je koncipována tak, že ta stávající dosluhující tramvajová trať potřebuje vyměnit a v současné době nastává ta správná situace, kdy město vlastně přistupuje k celkovému řešení, které by celkově zhodnotilo tu situaci a navrhlo odpovídající řešení, dejme tomu, pro 21. století. To přeskočíme. Řešené území vidíte zhruba tady, je to zhruba 3-kilometrový úsek vlastně v jednom z nejúžtěji obydlených částí Prahy. Nemáme ten, nevadí. No. Takže celá 3-kilometrová Vinohradská třída. Účel koncepční studie je vlastně nastavit celkovou vizi směřování Vinohradské, připravit podklad pro navazující projektovou přípravu s jejím předpokladaným začátkem se počítá v roce 2017 a vlastně jedním z cílů je taky už v začátku přípravy aplikovat pravidla, která definuje manuál tvorby veřejných prostranství. Cílem je vytvořit přívětivou městskou třídu a celkově zkvalitnit prostor ulice. Tady jsou základní principy koncepční studie. Zvýšení uživatelského komfortu tramvajové dopravy, to znamená zajistit bezbariérový přístup na zastávky, zlepšit jejich vybavenost, posílit vazby mezi veřejnou dopravou, tramvajovou, dejme tomu autobusovou a metrem, zlepšit podmínky pro pěší pohyb, doplnění přechodů, jak říkal pan kolega architekt, odstranění fyzických bariér, opatření pro lepší viditelnost chodců, tak aby nedocházelo k jejím střetům s automobily a dejme tomu i tady zaústění těch bočních ulic, které směřují do Vinohradské, které jsou víceméně rezidenční, tak aby měli zajištěný kontinuální pěší prostor. Součástí té přípravy je vlastně téma zvýšení pobytové kvality, protože ta Vinohradská třída samozřejmě tou svou náplní, která je víceméně obchodní, tak vybízí k těmhle aktivitám, které se v tuhletu chvíli vzhledem k těm dopravním, vzhledem k tomu, jak se po Vinohradské jezdí, tak se nevyskytují zatím. To znamená doplnění mobiliáře, iniciace doplnění stromořadí. Ta Vinohradská třída samozřejmě nemá uživatele, kteří se můžou pohybovat standardně jako my, to znamená, jsou tam i požadavky na doplnění invalidních parkování, se kterými asi často nepočítá. A v rámci samozřejmě prostorových limitů je v dnešní době už celkem běžný, aby na takhle významné třídě se vyskytovaly i cyklistické opatření. Tohle tomu víceméně představuje náš harmonogram nebo postup přípravy, to znamená od nějakého běžného zjišťování analytických podkladů, který zpracováváme jako autoři návrhu, tak vlastně součástí z naší přípravy i zapojení veřejnosti, kterou jsme v našem případě zapojili ve dvou fázích, a to jak při zjišťování potřeb uživatelů, tak v návaznosti na to vlastně při představení už rozpracovaného návrhu, kdy jsme zpětně zjišťovali, jestli to, co obyvatelé nám sdělili v té první fázi, jestli se nějakým způsobem a odpovídajícím způsobem promítlo do návrhu.
Participace veřejnosti spočívala v několika akcích, které jsme pořádali. Byly to především urbanistické procházky, kdy jsme během dvou akcí prošli celou Vinohradskou třídu, pak jsme měli sousedské setkání nad mapou během dvou setkání. Součástí byla i cyklistická projížďka. A tady vidíte vlastně tu zpětnou vazbu nebo návštěvnost. Dostali jsme přes online dotazníky zhruba 2000 odpovědí, přes poštou distribuované papírové dotazníky, které byly vlastně distribuované v celé dílce Vinohradský, tak ta návratnost nebyla tak zase dobrá. V rámci toho v rámci té participace vlastně máme podrobné mapy na celou dílku Vinohradský, kde máme definované problémy i hodnoty ty Vinohradské třídy, a stejně jako od kterého typu uživatele ten jednotlivý podnět přišel. Pak jsme dlouhou dobu seděli u počítače, jak to tak bývá, a vytvářeli návrh, který jsme představili pomocí panelů ve veřejném prostoru. Když jsme jednak představili samotný návrh, tak jsme současně na stejném panelu představovali i výsledky první fáze participace. Vždycky ten panel se týkal konkrétního úseku, takže koukal tím směrem, který ten člověk šel, ukazoval vizualizaci, která víceméně zabírala prostor za tím plakátem. Pardon. Součástí toho druhého kola byly vlastně i stánek, který jsme měli na Jiřího z Poděbrad na náměstí, kam jsme po tři dny vlastně za námi přicházeli kolem dojcí a znova jsme s nimi probírali ten návrh. V rámci participace jsme dostali zpětně 58 komentářů a tady už je ten návrh. Vlastně ty jednotlivé místa ukazují původní stav a ty největší změny, které se tam dotýkají. Samozřejmě ta rekonstrukce je motivovaná především rekonstrukcí tramvajové trati, takže na to je soustředěná největší pozornost. Takže vidíte tu změnu toho řešení, to znamená širší ostrůvky, doplnění mobiliáře, doplnění cyklistických pruhů, doplnění přechodů a další opatření. Protože stejně jako pan architekt si myslíme, že přechodů není nikdy dost, tak každá správná křižovatka ve městě má mít všechny přechody na všech čtyřech ramenech, tak se to snažíme uplatňovat i v naší studii. Tohle je třeba řešení u obchodního domu Flora, kde vlastně to je přechod, který v tuhle tu chvíli tam chybí. Je to možné obejít jenom podchodama, které vedou i do vestibulu metra. Tohle je například řešení zastávky na Radhoňské, kde jsme víceméně posunuli zastávku, změnili jsme typ zastávky. Už se nastupuje přímo schodníkový plochy, to znamená jako misovou zastávkou. Boční ulice jsou napojené zvýšeným přechodem. Vzniká prostor pro pobytové místo kolem cukrárny, kolem dalších obchodů, doplnění stromořadí, nebo doplnění v tomto případě solitárního stromu s dalším mobiliářem. Tohle je zastávka na náměstí, teda křižovatka na náměstí Jiřího z Poděbrad. V tuhle chvíli v podstatě místo, kde není možné jakkoliv se po vrchu dostat na druhou stranu silnice, na druhou stranu. V tom našem návrhu vlastně výrazně zkompaktňujeme tu křižovatku, dáváme tam všechny čtyři přechody, přesunujou se zastávky do správných míst, tak aby měly buď vazbu na park, nebo případně na přestup na metro, a za náma je náměstí Jiřího z Poděbrad, jestli znáte tu situaci. Zastávka Vinohradská tržnice, zase změna typu zastávky z stávající ostrůvkový na misovou zastávku, kdy se zase přistupuje přímo schodníku, vzniká pobytové místo v celém stoupání po Vinohradský.
kde už v této době je poptávka po cyklistické dopravě, tak máme zajištěný samostatný cyklistický pruh ve stoupání v klesání ve směru do centra, pak je piktogram. Zastávka italská, změna řešení. Díky za pozornost. Děkuji moc krát za představení vizualizací a vlastně úprav vinohradské třídy a pozvala bych naše poslední hosty, paní Veroniku Lejblovou a Tomáše Havlíka, obyvatele klatovské třídy, aby nám řekli, jaký život ve skutečnosti vypadá a jaké strasti vás tam čekají na strahy. Dobrý večer. Tak my bychom vám rádi ukázali, na jakém hezkém místě bydlíme, tak bydlíme tady. Tohle je fotka z doby před válkou. A bydlíme na Belánce, je to vlastně dům Klatovská 37. Což je mimochodem ten prostor s tím nově plánovaným proskleným domem, jak jste zmiňoval vy. A je to prostor, kde teď vzniká ta odporná čtyřproudá silnice v ulici tak Borské. Jinak já to ještě vrátím Veronice a nechám jí říct pár slov a pak ještě bych taky rád něco k tomu dodal. Jo, to bude hezký. No, my jsme jenom chtěli říct něco o našem domu, protože je postavený v bloku Belánky, což je docela ceněný blok domů, postavený v 30. letech. Jsou to domy funkcionalistické a jak už tady bylo řečeno, bylo to na místě lukrativním a jako na dobré adrese. Tomáš by asi mohl říct něco k historii našeho domu, že je to docela zajímavé. Ano, ten náš dům vlastně stavili mý předci, takže já jsem jedním z potomků původních stavitelů toho domu. A jak tady přesně zaznělo, ten dům stál na dobré adrese. Dneska z té klatovské třídy dobrá adresa opravdu není a vypadá to, že z ní ještě hodně dlouho dobrá adresa nebude. Ono to má jeden takový docela zásadní důvod, který tady vlastně vůbec nezazněl. Tady se pořád mluví o územním plánu města Plzně toho středu, ale ve své podstatě ta doprava v tom městě, v tom středu, je velmi závislá na tom, co se děje na okraji toho města. Protože v tuhle chvíli dnes mojí profesí je správa nemovitostí. Já se starám o nemovitosti a vidím, co se v centru města děje. V centru města dneska nám, z centr měst nám odchází obchody. Ženou se nám do těch obludárií na konci města a lidé se potřebují dopravovat na ten konec města. Ty obchody, které v tom centru města zůstávají, tak za posledních 15 až 20 let se tam snížily nájmy dvakrát, třikrát, kde se platilo 100 tisíc, se dneska platí 15 a ty domy sami o sobě díky tomuhle tomu budou chátrat. Takže čím více my se budeme soustředit na to, abychom z toho centra vyhnali tyhle ty nemovitosti, vyhnali ty obchodníky, tak tím více je dostaneme na ten kraj a tím více budeme potřebovat jezdit mezi tím středem a tím krajem. A tím narůstá ta dopravní obslužnost. V tuhle chvíli, kdyby v centru města fungovaly obchody, jako fungovaly před 50 lety, jako fungovaly před 100 lety, tak ta dopravní obslužnost by nebyla takhle nutná. Lidé by se naučili chodit nakupovat denodenně a chodit pěšky. Dneska jsme zvyklí, a já to řeknu i o sobě, jsem línej, prostě sednu do auta, jedu do práce autem a je to tak. Ale kdybych věděl, že když pojedu do práce autem, tak mě to bude něco stát, a teď nemyslím benzín,
ale bude mě to stát například to, že budu projíždět placenou zónou, tak do toho města tím autem já jezdit osobně nebudu. Ale to je mimo tu Klatovskou, protože na té Klatovské přesně se odráží tenhle ten problém. Na té Klatovské je dneska, já když vyjdu z baráku, tak v okruhu 100 metrů jsou dva prázdné obchody. Nikdo tam nechce a nejsou za prvé peníze na to opravovat a nejsou peníze na to, kdo by tam platil nájem. Proč? Zajedu si do supermarketu, že jo, autem. Budu na to mít úžasnou silnici v Korandovce, budu jí mít Vorský, myslím si, že to nic nevyřeší, kdybych měl ten obchod dole, tak si zajdu dolů, nemusím jezdit tím autem. Jinak, já když vezmu, tak ten náš dům, jak říkala Verunka, já se k němu vrátím, byl postaven v těch 30. letech opravdu na té nejluxusnější adrese tehdy v Plzni. Ti obyvatelé toho města, teda města toho domu, tak byli lékaři, byli inženýři, byli to ti v té době nejvzdělanější lidé, kteří na té Klatovské bydleli. A dneska jsme tam skončili my, tím nechci říct, že jsme byli nevzdělaní nebo něco takového, ale dneska se opravdu z té Klatovské stalo místo, kde na náměstí Míru, tam je to tak jako práce pro streetworkera, protože tam drogy trošku frčí, pardon, Masarykáči, to se omlouvám. Vedle u nás před barákem, tam je takový speciální bar, nebudu ho jmenovat, tak tam soustavně vidím, když tam čekám na místo na parkování, který tam není, tak jak se tam pohybují takový individua, který tam jako čekají, že zrovna přivezou ten správný materiál na to, aby se ho tam mohli koupit. A to město se díky tomu úplně změnilo a ta Klatovská se změnila. Já osobně si myslím, že řešení už není stavět další silnice, ale opravdu omezit ten provoz v tom centru města. A zaprvé, myslím si, že to pan Domanický řekl velmi, velmi dobře a velmi pěkně, vyřešit to zaprvé tím okruhem, aby se do toho centra vůbec jezdit nemuselo, a za další, aby když do toho města budu opravdu výjíždět do toho centra, tak aby mě to opravdu něco stálo. Dneska městská hromadná doprava je pro mnoho lidí drahá. V tom smyslu, že když pojedeme čtyři v autě, tak se nám vyplatí jet s autem. Když pojedu městskou hromadnou dopravou, tak se mě to prostě nevyplatí. Že? Není to komfortní, protože všechno musím táhnout rukou, do auta to nacpu do kufru. Ale když nebudeme podporovat tu městskou hromadnou dopravu, nebudeme podporovat ten život v tom městě a budeme ho cpát někam na kraj, tak ta doprava prostě v tom městě takhle masivní musí z logiky věci být. Tady vidíme teďko, to je jenom pro ilustraci, jak se teda změnil obrázek našeho domu a jeho okolí. My k tomu máme jenom takovej jakoby náš osobní příběh. Když jsme se do toho domu nastěhovali, tak byla příležitost koupit byty s našimi kamarády a docela se nám povedlo mít takovou jako přátelskou komunitu. Ale postupem času, když vlastně se v těch našich rodinách narodili děti, tak kamarádi odešli a koupili si dům. A většina vlastně dům jako mimo Plzeň, což znamená vlastně pro ně jakoby nákup jako dalšího auta do rodiny a vlastně dojíždění do Plzně, kterou dál využívají vlastně pro zaměstnání a pro školy pro svoje děti. Takže jakoby myslím si, že to je docela ilustrativní příběh vlastně obyvatel našeho domu v posledních 10 letech, že vlastně jakoby naši kamarádi a přátelé odešli, protože jakoby to místo není přátelský pro život a už vůbec ne přátelský pro rodiny s dětma. Já si teda dovolím jenom říct, naše rodina tam bydlí od postavení a já jsem taky ve fázi, že se chci odstěhovat, jo. Protože nechci koukat na tu křižovatku, nechci koukat na protější barák, kde nám teď v krásné zahradě vykáceli nádherné stromy, do kterých jsem koukal ze třetího patra a už se mi tu nelíbí. No,
Já jsem přemýšlela, jak to teda pojmout. Říkala jsem si tak, jo, tak jak se bydlí na Klatovský, tak co je jako dobrý a co je špatný. Snažila jsem se najít nějaký plusy, našla jsem tři. Což je to blízko prostě všude, pak, že bydlíme v krásném domě, který je opravdu moc pěkný, hodnotný, a pak náklady na bydlení. Další plusy jsem nějak nenalezla zatím. No a těch minusů je docela hodně, asi, nevím, no, je to, všichni víme, kolik aut tam jezdí, jaký z toho plynou pro obyvatele domů zdravotní rizika, je tam hluk, jezdí tam nákladní auta, který si myslím jako svým laickým názorem, že by tam jezdit nemuseli. Náš pohled je trošku pohled jako rodiny s dětma, která tam žije, a je to takový, že vlastně musíme hledat jiný cesty, jak teda bejt s tou rodinou příjemně, to znamená, využíváme k volnému času něco jiného než teda Klatovskou a město. Máme chatu, kam odjíždíme na víkendy a vlastně na celé léto, protože na Klatovský se nedá přes léto bydlet. Pak, co mě docela trápí, je samostatný pohyb dětí, protože my vlastně jsme mezi docela velkýma křižovatkama, kde jezdí spousta aut, zahýbají tam auta, když se jako přechází na zelenou, a ty auta ohrožují chodce tím, jak se snaží opustit rychle vlastně Klatovskou a jsou jakoby tlačený dalším provozem aut. Jak už tady zaznělo, jsou důležitý přechody. Pro chodce je to docela těžký překonat tu Klatovskou, trošku to vypadá jako řeka, kterou jako by ty mosty jsou od sebe trošku daleko. Já jsem zkoušela dát podnět do systému Plznito na docela krátký, teda subjektivně krátký interval zelený na chodce, pro chodce na křižovatce u nás Klatovská, Utrati a Borská. A dostala jsem krásnou odpověď, že řízení světelné křižovatky je optimalizováno z pohledu vozidel, nikoli chodců. A je třeba si všimnout, jak často zde i přesto stojí vozidla v zácpě, zatímco ke hromadění chodců nedochází. No. Takže jednak je to vtipný a jednak je to teda smutný, že vlastně jako by se s těma lidma vlastně už jako nepočítá. Už prostě jako postavit ty tunely asi jako pro lidi, nebo tak. No, tady jenom ukázkový foto, jak vlastně ty přechody jsou jako hrozně daleko od sebe. Tady na Masarykáči je místo, kde jako často, hrozně často lidi jako přechází mimo přechody, protože se potřebují dostat aspoň k těm pár obchodům, který jsou na té druhé straně, a holt jsme jakoby líní a nedojdou až jako nahoru tam k té křižovatce a přechodu. Já jako denně přecházím Klatovskou mimo přechod, nepamatuju si, kdybych na Klatovský přešel po přechodu. Jo. Tak další věc je nějaká obslužnost toho místa. Cítíme za těch 10 let, že se tam docela jako mění obchody a jak říkal Tomáš, už vlastně mizí. V podstatě užitečný obchody, kam by se dalo jít nakoupit, těch zůstalo pár, a když se objeví něco nového, tak to dost často mizí docela rychle. A pak ještě mám takovou, jakože my teda máme auto, ale máme ho zaparkovaný, využíváme ho pro jako daleké cesty, po městě chodíme pěšky nebo jezdíme na kole. Chybí nám samozřejmě jako prostor pro cyklisty na Klatovský, která by si myslím mohla být dobrou, rychlou spojnicí pro cyklisty, když by se tam na to udělalo místo. Možná by víc lidí než teď přesedalo na kola, vylezlo by z aut a možná by jeli, když by to šlo takhle rychle. Já jenom taková technická, že mně přijde jako, že my se v současné době podřizujeme autům a ne těm lidem. Jo, že opravdu jako děláme všechno pro to, aby ty auta tím městem za každou cenu prostě projeli. Jo, ne, lidi mají projít.
pak jsme tak přemýšleli, co je vlastně veřejný prostor okolo nás, okolo Belánky. Už to bylo řečené několikrát, prostě je to všechno ponížený a podřízený provozu aut, tak to prostě vnímáme a to místo je prostě jenom jako transitní prostor. A to i pro pěší, kteří tam fakt jenom jakoby jdou, když jdou od někud někam. Není to místo, že by tam šli nakoupit, není to místo, že by tam šli prostě jen tak. Pak jsme dost rozčarovaní z toho, co se děje na Borský, protože na jedné straně slyšíme od města, že se chce sklidňovat Klatovská, na druhé straně se na Borský staví to, co se tam staví. A máme pocit, že deklarovaná snaha o sklidnění Klatovský je jenom prostě nějaký politická řeč. Politická řeč pro obhájení severojižního průtahu, nebo nevím. No. Co by mohlo být veřejným prostorem okolo nás, jako myslím v té okolo Belánky na tom bližším, v tom bližším okolí, je Masarykovo náměstí, to už Tomáš říkal, tam došlo trošku, co vnímáme za těch 10 let posunu, že na jedné straně se to místo užívá, je tam škola, takže dopoledne, brzo odpoledne je docela využívaný, je tam docela ruch, na druhé straně prodávají se tam drogy a je to opravdu takový místo, který by člověk čekal spíš na periferii z hlediska toho užívání. Na druhé straně v té době, kdy se tam prodávají drogy, tak tam vlastně jiný lidi nejsou, jo? Takže jakoby ty lidi to město užívají, no prostě to místo ty mladí děcka fakt užívají a scházejí se tam. Jiný lidi tam nejsou, takže jakoby nepociťují potřebu tam být a chodit tam. Druhý místo je Chodský náměstí, kde vlastně došlo k opravě už před časem u kašny, u kostela svatého Nepomuckého a je to docela, tam se jenom jako dali vlastně lavičky, osázalo se tam stromy, okolo je upravený trávník. A docela se tam lidi scházejí, je to docela místo užívané, možná tím, že vlastně ústí do Soukenický, která je slepá a nejezdí tam auta. Takže to jsou takové dvě místa, které mám pocit, že by mohly mít nějaký potenciál veřejného prostoru. A pak tady mám takovou naši dětskou záležitost, ale nejenom dětskou, což je most na Belánce most na Belánce vlastně na tratí, kdy tam, pardon, tak tady mám nějak víc fotek, tady, kdy tam vlastně došlo k osazení toho mostu takovouhle mříží, jsou tam nějaký, dali se tam nový technický prvky na trať a vlastně se stalo to, že je to taková jako malá věc, ale stalo se to, že vlastně není vidět vůbec na trať, není vidět na budovu Jižáku, a to místo zase získalo takovej pun z periférie. Je to vlastně jenom vlastně místo pro průchod a ne pro zastavení a pokochání se budovou Jižáku. Ano, a je tady úplně typicky vidět, jak se na hnusný zábradlí dala ještě hnusnější mříž. Jo. Tam už ty České dráhy, které tam zajišťovaly tu opravu, to by jim udělalo strašně, strašně moc do rozpočtu, kdyby tam to hnusný zeleně modrý zábradlí jako vyměnili za nějaký kultivovaný zábradlí. Jo. Takhle se tady u nás něco opravuje. Předtím byly jenom ilustrační fotky, jak teďko vypadá Borská aktuálně, asi před 2 dnama, kde vlastně dojde k tomu, že tam úplně zmizí prostor u zábradlí, u trati, tam nebude vůbec žádný chodník, ani cyklostezka, ani nic jiného. Je škoda, že to nezbourají i na té druhé straně, protože taková šestiproudá si myslím, že by byla lepší. No, tak tam my bydlíme, no. No, takhle jenom vypadá. Takhle tam je to vlastně ještě, Borská je tam ještě před touhletou úpravou, tam je jenom takový pruh, který se připravoval a to je vlastně všechno. Takže my vám děkujeme a já už se k tomu nebudu vyjadřovat, protože mě to vždycky trošičku 3 tečky.
Děkujeme moc krát za váš příspěvek. Já bych ráda přistoupila k diskuzi. Jestli můžeme pozvat hosty, tady dopředu jsme připravili pro vás nějaké židličky, abyste mohli odpovídat na vaše otázky, popřípadě diskutovat mezi sebou. Já bych předala slovo vám. Můžu vás poprosit, ano, děkuji moc krát, že jste se přihlásil, že jsem vás tady zahlídla. Ještě bych pozvala pana Rašku, zástupce úkoru odbor dopravy, který se k vám připojí. Dobrý den, děkuji moc krát, že jste přijal pozvání. Ne, přineseme vám židličku. A jestli byste teda na začátku se k tomu chtěl nějak vyjádřit, dám vám na začátku slovo a potom teda přistoupíme k vašim dotazům v krátkosti, prosím. Takže dobrý den ještě jednou. Vemu to od začátku. Přednáška pana Chytrého Domanického byla poutavá, takže klobouk dolů určitě. Nicméně jsem tam zaregistroval docela hodně nekorektních komentářů, takže i klobouk dolů před takovou tou skrytou mediální manipulací. Nemůžu teď rozebírat každou tu věc, ale zaregistroval jsem to tam hodně, hodně často. Děkuji za prezentaci studie klatovské třídy pana architekta Šimečka. Tu studii objednalo město, aby ta vize rekonstrukce toho prostoru měla nějakou konkrétní podobu, čili pan architekt, myslím, že tu konkrétní vizi města zkonkrétnil dobře v té studii. Ta studie už je staršího data, ale pořád pro město aktuální. Co se týče Vinohradské třídy, tak myslím si, že je to velmi hodně vybraný příklad, protože myslím, že má hodně společného s Klatovskou jako taková urbanistická osa, jako městská třída s nějakým společenským a obchodním významem. Myslím, že cíle jsou jako společné, jak v Praze s Vinohradskou, tak v Plzni s Klatovskou. A předpokládám, že se oba ty cíle naplní. A co se týká občanů Klatovské, tak jim držím palce, aby vydrželi na tom místě a věřím, že jednou snad to bude lepší místo k bydlení. Jinak bych chtěl říct, z hlediska investiční strategie města, ono to bylo trošku zkreslený v tom komentáři pana Domanického, v té investiční strategii města je skutečně dobudovat městský okruh. Vlastně dneska je vybudovaný, když to vemu, od jeho západu, od náměstí Míru, na Novou hospodu a dále na do Křimic a je ve spolupráci s krajem připravován ten další úsek směrem na severní předměstí. Je zpracována dokumentace, je vydané územní rozhodnutí, teď probíhá etapa majetkové přípravy a předpokládáme teda, že kolem roku 2019 bude ta stavba zahájena. Je to i jedna z hlavních akcí, o kterou jsou žádány dotace z evropských fondů. V současné době došlo k dohodě s ředitelem silnic a dálnic na rekonstrukci Studentské ulice a ředitelství silnic a dálnic ve spolupráci s městem také připravuje pokračování ze severního předměstí směrem východně do Doubravky, kde první etapa by měla být od Studentské ulice na ulici Naroudnou. Opět by to měl být zhruba rok 2019 zahájení stavby. A na to by pak měl navázat další úsek na Rokycanskou. Ten předpokládáme, že bude trošku jednodušší, protože z velké části se ta komunikace nachází na pozemcích Českých dráh nebo využívá prostě nějaké rušené areály tam kolem teplárny.
pak předpokládám, je to dobudování toho poslední úseku směrem na Slovany, tak aby se ten okruh nějak uzavřel. Tam bude ta etapa, byť už ta příprava taky běží, ale tam je to náročnější, čili tam to bude určitě někdy po roce 2025, bude to asi poslední část toho okruhu, tak aby město mělo ten okruh kompletní. A samozřejmě s tím by mělo postupovat i nějaká opatření na změnu charakteru těch komunikací uvnitř centra, protože jsou to dvě věci vlastně, nebo dvě strany jedné věci, budovat okruh a měnit ty komunikace v centru. Tak to zatím asi na úvod. Děkuju panu inženýru Raškovi. Myslím, že je dobře, že tady je. I kvůli vám, protože teďko přichází váš čas, zasloužíte si to, když jste vydrželi skoro 2 hodiny. Tam už se hlásí zájemci o položení dotazu, takže bude to Marek Sivák jako první. Abych teda doplnil předseda pořádajícího spolku Pěstuj prostor. Haló, slyšíme se. Dobrý večer, já děkuju za slovo. Já ani tak nemám dotaz, já jsem chtěl jenom veřejně poděkovat Veronice Leiblové a jejímu kolegovi. A to proto, že Veronika je takový vytrvalec, co se týče jejich snah o zkulturnění a zživotnění Klatovské. Veronika nám dala do našeho programu, do otevřené výzvy Pěstuj prostor, svůj první podnět před 3 lety. Ten se týkal právě toho, že tam začaly vznikat zábrany na železničním mostě, takže děti nemohly vidět na vláčky a tak dále. A zase se postoupilo o krok dál k tomu odličtění Klatovské třídy. A od té doby Veronika vytrvává jak v tom, že na Klatovské stále žije, na rozdíl od jejich kamarádů, kteří se již odstěhovali, tak i v tom, že se snaží s tím stále něco dělat, aby se taky sama jednou nemusela odstěhovat. Takže za to bych jí chtěl poděkovat a chtěl bych apelovat na město, že jestliže myslí vážně proklamaci toho, že chce přivést život zpátky do města, že chce zobytňovat centrum a podobně, tak první, co musí dělat, je ptát se obyvatel, kteří tam ještě přežili, takových, jako je právě Veronika, co k tomu životu potřebují a za jakých podmínek jsou ochotní a schopní tam žít a zůstat. A nepomůže tomu, že se tam vytvoří nějaká jedna malá oáza, kam se řekne, tak tam si vyženete ty děti a tam se budete moct vyvenčit. Celý to centrum města musí být takováhle oáza, kam se dají vyhnat děti, kde se dá žít, kde se dá chodit a tak dál. A doufám, že město se vydá tímto směrem. Děkuju moc. Děkuju Markovi. Pan inženýr Raška bude reagovat. Já bych chtěl zareagovat. Město bude teď připravovat strategický plán rozvoje a bude to samozřejmě zpracovávat i ve spolupráci s veřejností, takže vás zvu do pracovních skupin nebo prostě na ty workshopy, které k tomu budou. No, je to věc, která se teďko bude rozbíhat, je to úplně na začátku nebo ještě před začátkem, nicméně si myslím, že je to dokument, který vytvoří nějakou platformu na komunikaci s veřejností. Děkujeme. Další dotaz. Nebo ještě bude? Já bych tomu řekl jenom něco málo. Nevím, jestli slyšíte. Z veřejnosti je trošku problém. Ona totiž, jedna veřejnost jezdí autem a fičí po Klatovské, druhá tam ty auta nechce a řešení je, a nebylo špatný, spoplatnit průjezd městem, anebo navrhuju taky benzín za 150 korun, který by omezil automobilismus. Já nevím, kolik z vás má auto, já hrozně nerad řídím, ale musím, abych se dostal včas. Takže vy tady žádáte na jedné straně změnu společnosti, ale to musíte někde úplně jinde, ale já netuším kde. Dáme příležitost pro další dotaz. Bohouš Strejc se chtěl zeptat, ještě to platí? Nebo, jo, pardon. Já nevím, jestli můžu. Neklidně. Jo, tak zkusím.
Chtěl jsem trošičku zareagovat, protože na několik věcí, i když poznámky jsem si bohužel tady nedělal, spoustu toho jsem zapomněl. Ale byl jsem tady v podstatě dvakrát téměř obviněn z toho, že jsem něčím manipuloval nebo něco neuváděl tak, jak je správně, nebo že jsem něco naopak uváděl, co jsem přitom vůbec neříkal. Docela bych si to teda rád poslechl, zejména tady od pana inženýra Rašky, protože od pana architekta Šimečka to asi řešit nemá vůbec smysl. No, jako nic proti to, ale ty prostě asi pět věcí jste říkal, že jsem tady říkal, o kterých já jsem vůbec nemluvil. Jako. Ale jiná věc. No, jiná věc. Opět, a musím říct, jako posledních, já nevím, 25 let, kdy se tak jako trochu tady tím tématem zabývám, tak si připadám, jako, že Plzeň je revoluční město v rámci civilizovaného světa, který jako první přichází s tím, že by se mohla sklidnit doprava a omezit řidiči automobilů. A že jako v tom přichází s naprosto tedy drsnými kroky a nikde na světě ještě nic nikdo takového nevyzkoušel. Jako. Je to jako opravdu fantastický, když člověk vidí případy už nejenom ze západní Evropy, ale z Polska, Slovenska a no jako s tímhle se nemůžu prostě, to nemůžu rozdýchat. Ze strany města samozřejmě taky jsem dlouhý léta chtěl věřit tomu, že ta koncepce není úplně šťastná, ale že teda aspoň nějaký pozitivní výsledky přinese. Ale jak může běžný občan tomu věřit, že to město to myslí upřímně, když 20 let slibovalo sklidnění americký a její přetnutí u elektry, až se postaví ulice Utrati, která se stavěla 15 let, město se kvůli ní zadlužilo, ta komunikace stála několik miliard, zdevastoval se kvůli ní docela výrazný kus města, včetně tedy demolice jedné ulice plné bytových domů. A když se ta komunikace postavila, mimo jiné se dotáhla na tu Belánku, tak ta americká se nezavřela, nesklidnila. Takže jak můžeme věřit tomu, že na té Klatovské to bude jiné? Mimochodem bylo tady i ukázáno, že na těch Borech prostě už několik let, vlastně až po náměstí Míru od Borské věznice, je ta státní silnice odkloněná na přivaděč a na té Klatovské se v podstatě nic neodehrálo. A tady nejde o to, že tam mohla proběhnout nějaká radikální rekonstrukce se stromořadími, ale prostě tam se mohly objevit mantinely, které ten jeden pruh mohly prostě zabrat ze dne na den, že jo? A vymezit prostě větší prostor pro chodce a pro nějaký život, přidat přechody, když už to není ta státní silnice. Mimochodem, opravdu? Já se domnívám, že Klatovská je stále státní silnice. I ta, odkud byla přeložená na přivaděč na Borská pole za věznicí? Tak ten horní kousek už no, tam nevede státní silnice. O tom tady mluvím. No. A jako další věc, kterou jsem chtěl říct, jako říkáte mi, že jsem tady řekl řadu věcí bez nějaké konkretizace, které byly, nevím jaké, mediálně, já nevím, co mám společnost, médii, teda, ale mediálně manipulující. Jak tomu jako sám mám věřit, když jste tady za město tedy přednesl strategii, a mluvil jste v ní o velkém okruhu. A vůbec jste nemluvil o tom, že město současně připravuje průtah skrz Roudnou poměrně intenzivně už řadu let a že nikoliv město, ale stát velmi intenzivně postupuje v přípravě severojižního průtahu. A to, že to město to takhle přehodilo na ten stát, je samozřejmě jedna věc. Teď za to může ten stát a to město vlastně vůbec ne za ten severojižní průtah. Ale pokud si dobře pamatuji, bylo to přání města, když se připravoval územní plán velkého územního celku a řešila se komunikace 1/27 a všechna města se těšila na to, jak si s její rekonstrukcí pořídí obchvaty, tak Plzeňský kraj chtěl také Plzni pořídit obchvat komunikace 1/27 a jestli si dobře pamatuju, tak město Plzeň si přálo tu státní silnici mít na tom severojižním průtahu, takže se do toho územního plánu zanesla tím průtahem, tím centrem. A poslední věc, kterou bych chtěl říci, 20 let tady slýchám, že prostě ty silnice přes to centrum vlastně nejsou tak špatné, protože ta většina té dopravy stejně do toho centra jede. Vůbec se tady nebudu bavit o tom, že je to věc, která je na řadě případů z Evropy vyzkoušená, že lze řešit, i kdyby to tak bylo, ale počítejme jednoduše rychle. Ze severního předměstí, odkud je ten problém v dopravě nejhorší, vede Karlovarská na most generála Petna a souběžně druhá alternativa
ulice Na Roudné, Saský most. Dohromady, řekněme, 60 tisíc aut denně, 30 tisíc v jednom směru. 90% minus 300, 27 tisíc aut z Lochotína potřebuje každý den do centra. To znamená, když připočteme ostatní předměstí, tak z předměstí Plzně do centra potřebuje každý den 100 tisíc aut, nebo víc. Kde tam jsou v tom, přes ten den 100 tisíc aut, jako, tě to prostě to nefunguje vůbec, ty by se tam ani nevešly, kdyby byly ve třech patrech nad sebou. Jako. A jestli ty komunikace slouží k tomu, aby nejen z Kazněhova, ale i z Kralovic se dalo snadno dojet na Prostská pole, tak tahle auta opravdu nemusí jezdit kolem synagogy a do budoucna vůbec nemusí jezdit Korandovkou a prostě přes Lochotinské louky. To by měl být jednoznačný veřejný zájem města, že to tak nemá být, protože to město má jiné priority a v tom centru města se má v první řadě bydlet a dobře žít a má být centrem pro celou Plzeň v první řadě. A to, co jsem tady ukazoval tou fixou načmárané ty čáry přes to město, které když si otevřete na internetu prostě mapu Plzně a vidíte tam, jak tam jsou ty silnice prostě, co se kříží téměř na tom náměstí, tak to vede k tomu, že mimo jiné tady v té Plzni, my co tady ještě zůstáváme tedy, tak bydlíme téměř všichni u těch silnic, protože prostě ať je to Slovanská, nebo Rokycanská, nebo Lidická, nebo Karlovarská, prostě to vede prostředkama těch obytných celků. A po 50 letech, kdy tady budujeme za ty obrovský miliardy komunikační systém Plzně, tak v podstatě hlavní komunikace v Plzni, ať vezmeme jedno předměstí po druhým, tak vedou prostředkama obytných celků. To jsme to teda jako moc nedotahli jako dobře, si myslím, jako po těch 50 letech, když jsme s tím někdy v té půlce 60. let začali. V podstatě budujeme komunikace pro ty lidi z toho venkova, kteří z té Plzně utekli a vozí sem do těch školek ty děti a nechali si tady to trvalé bydliště, aby na ty školky měli nárok. A pak jedou do té práce třeba na ty Polské pole nebo někam na úřad do centra. Tak pro ty budujeme ten komunikační systém, který se naprosto v rozporu s teoretickýma materiálama města směrem do centra rozšiřuje, zkapacitňuje a je v podstatě v centru Plzně nejkapacitnější z celého regionu. To znamená, že je to úplně obráceně, než jak to uvádějí teoretické materiály města. A ten západní okruh, který se tedy jako takhle připravuje v tom roce 19, tedy už se možná začne stavět ta spojka na ten Lochotín, tak se ale i potom bude jednat o dvouproudou silnici, která bude v podstatě ani ne polovinou té dnešní Karlovarský. Takže prostě to nemůže být jako řešení. A myslím si, že to vy, a nejenom vy, velmi dobře víte, jak ta situace stojí. To je vše. Děkujeme. Já se domluvám se, prosím, krátce, protože bychom rádi dali prostory divákům, aby se zeptali. Já vím, že se vám líbí mapy na internetu, a to skutečně nejsou koncepční dokumenty města, ale vy říkáte, v čem je to, že mluvím o té manipulaci trošku. No, vy tu říkáte, byla slíbená, uzavřená americká a do dneška to tak není, ale mně by se líbilo, kdybyste řekl, úřední aparát města opakovaně několikrát předložil koncepční materiály a přímo usnesení, návrh usnesení na uzavření americké třídy, ale zastupitelé města to opakovaně odmítli, tak to by byl ten správná interpretace podle mě. To občana nezajímá, ale i vy jste zastupitel, aspoň myslím na Plzeň 1, nebo možná v zastupitelstvu, nevím přesně. Jo, takže proč vy se nedohodnete tam v těch orgánech města, které to schvalují, proč nepřesvědčíte své kolegy, aby šli tím správným směrem, když úřední aparát města takové dokumenty předkládá? Já se omlouvám, necháme to na případně pozdější fázi debaty a dáme prostor divákům, aby se zeptali. Bohuš Strejc stále, prosím, Šárku. Dobrý den, já do toho trošku hodím led, aby jsme se všichni trošku uklidnili. Jsem architekt a mým dennodenním chlebem je, nechci říct praní se, ale boj s památkáři i s dopraváky. Asi to k tomu patří. Bohužel.
Chtěl bych se zeptat pana architekta Šemečka, když mluvil o těch číslech, o těch 90%, že obsluhují město, 10% jsou tranzit. Zda, jestli má nějaká procenta, když uváděl nějaké to město, které se mi v tom kontextu té přednášky trošku ztratilo, a jednalo se o sídliště a jednalo se o historické centrum, které jste navrhoval, že rozetnete silnoproudou nebo nějakou vysokokapacitní silnicí a že tak to centrum, že vymezíte a že řeknete, tohle to je centrum, historické jádro a tohle to je ten průšvih, to sídliště, které z těch průšvihů je spousty, který vlastně nemá svůj veřejný prostor. A ty lidi, jelikož tam nemají veřejný prostor, potřebují proudit do toho centra, tam, kde si to užijou a potom proudí zpátky. Ptám se, co udělá ta komunikace s tím územím a jaký to území má potom charakter a jestli máte z hlediska sociologického nějaká procenta, o kolik procent se tam zvedne kriminalita. Jedna otázka a potom jenom poznámka, co se týče Belánky. Pořád se tam uváděla jako negativa křižovatka. Souhlasím s vámi, co se týče toho urbanistického návrhu původního, který byl postaven, s tím souhlasím. Že tam nemáte veřejný prostor, to není chyba toho baráku, který má naproti vzniknout. Urbanismus je trošku složitější disciplína, jak bych to řekl. Domy vyplňují ten prostor, to je ta zbylá část. Tu důležitou část města jsou ulice, veřejné prostory, poloveřejné prostory a soukromé prostory. A ten zbytek jsou ty domy. Myslím si, že prostor na Beránce, tam, kde má vzniknout dům, který dotvoří blok, jelikož se všichni tady zastáváme, nebo souhlasíme s tou blokovou zástavou, že má jisté kvality, tak si myslím, že to místo by mělo být dostaveno. To je všechno z mé strany. Děkuji. Pokud můžu, je to trochu složitý. Tady se vlastně žádá, aby se z centrální Plzně udělala pěší zóna. A zakázal se tam vjezd automobilů. Já jsem se pokusil vysvětlit, že ten provoz města potřebuje určitou dopravní obsluhu, tu jsem já. No a prosím vás, nespovídejte mě z čísel, které se týkají dopravní zátěže. Já jsem se od inženýra Rašky dneska dověděl, že Klatovskou projíždí 30 000 automobilů, a teď nevím, jestli obousměrně nebo obousměrně, to je hodně, to je opravdu hodně. A vy je chcete prostě zrušit a okamžitě tam udělat bariéry. Já jsem se pokusil v těch schématech náhradního řešení, které není ideální, odlehčit Klatovské, aby se tam tato opatření dala vůbec realizovat. Pokud nastanou rozpory s koncepcí města, které řekne Korandova nikdy, my chceme vnější okruh, tak se dostaví vnější okruh a zjistí se, že to nefunguje. O tom hovořím. My jsme se dohadovali s dopravákama v okamžiku, kdy ještě nebyla hotová dálnice se čtyřmi křižovatkami, jak se to projeví na dopravní zátěži na Klatovské. Slibovali jsme si tehdy, že ubude, ono asi ubylo, nákladňáku a tyráku, to samozřejmě, protože míjí Plzeň, ale mezi tím, vy, promiňte, hloupí občané, jste nakoupili další auta a jezdíte
těmito auty, občas domů, občas do kšeftu, takže jsme se zjistilo, že ta čísla, a hovořím o stavu před zhruba 15 lety, kdy jsme to kontrolovali, se v podstatě nezměnila, přesto, že se dokončila dálnice. Ten provoz města je příliš složitý na to, aby se mohlo říct, nic tady nebude jezdit, anebo aby se mohlo říct, všechno zpomalíme. Já jsem naivní urbanista. To znamená, že jsem očekával, že až se Grondelu na Borských polích přitáhne přivaděč od Rozvadova, že se dají udělat taková ta blokující opatření, o kterých tady byla řeč, to jsou ty umělé ostrůvky a zpomalovací prvky na jihu Klatovský. A nebo na Kaplířově, říkám to dobře. Jo? Takže, protože tam byla, jak jste viděli na těch schématech, jakási náhrada pro to, jak by ty auta mohly jezdit. Uvědomte si, že nemůžete, pokud nezvýšíte cenu benzínu na 150 korun za litr, tak s těma autákama neuděláte vůbec nic, nikdo to neumí. A představy, že jsme to viděli v Amsterdamu, já ty informace mám taky, že se zapomněl nám kolega sdělit, že s městskou radou se jednalo o úpravách sklidnění dopravních cest, a jenom určitých, asi 8 roků, protože zastupitelstvo čeká na další volby. A nejste pouze vy naštvaní obyvatelé Klatovské jediní voliči. Jsou to také podnikatele, kteří mají svoje offroady a chtějí to prolítnout hodně rychle. A obávám se, že mají větší vliv, než je tato společnost. Ano, ano, ano. Takže rozumím. Je potřeba asi udělat nějakou revoluci a já bych klidně... S tím něco udělejte. Nikdo se rozhodně nebaví o revoluci, i když by byla možná v tuhle chvíli asi ta nejsprávnější. Já se jenom ptám. Já tady nebydlím, pardon. Jo, já se jenom ptám, zda léčit střed města, do které jsou radiálně zatnuty komunikace, zda je ještě tu síť rozšiřovat a jenom záplatovat ty místa a odsunovat ten problém o kus dál, zda to koncepčně neřešit jinak, třeba v rámci obchvatu a potom zkoušet teda ten průtah, který je plánovaný městem. Ne nejdřív postavit průtah a potom obchvat, nejdřív postavíme obchvat a pak, když to nestačí, bo kdyby to náhodou bohužel nestačilo, to by ten obchvat musel mít 4 pruhy třeba, proč má 2, to mi zdravý rozum jako nebere. Jestli potom nevytváříte do budoucna ještě větší zářez na tváři města Plzně, a to je asi všechno. No, mluvíme-li o Korandově, tak my jsme byli v určitých pochybách, nebo měli jsme problémy, já jsem vám tam a naschvál ukazoval ty šuplíčky. Totiž jde o to, jestli tu tangentu přeložku 1/27 bude spolufinancovat stát a kraj, anebo si to zaplatí město samo. A v té době jsme byli v situaci, kdy se po nás chtělo, aby to mělo charakter komunikace první třídy, 4 pruh. Spočítalo se a zjistilo se, že by, a my jsme měli stejný dojem, akorát, a to vymysleli plzeňští urbanisti a chytře, že stát zaplatí paralelní komunikaci s Klatovskou jako přeložku 1/27, aby to nemuselo platit město. Městu se mezi tím, a trvalo to 12 let, podařilo usmlouvat, ukecat
na ministerstvu a tisíci jiných institucích, že ta Korandová může zůstat ve dvou pruzích. Uvědomte si, prosím vás, že v každém městě je něco za něco. Vaše představa, že se sklidní Klatovská a vysází se tam stromy, znamená, že ty auta natečou někam jinam a bude tady úplně jiná společnost, která se bude strašně zlobit, jak jsme to, jak to všichni špatně vymysleli, jak to špatně udělali a kolik to stálo peněz. Tak já se omluvám. Tak já bych rád dal příležitost ještě někomu dalšímu. Hezký večer, já jsem člověk, který na Klatovské v podstatě žije, ať už v Tylovce nebo nyní v Máchovce, to je v těsné blízkosti. A Klatovskou používám i jako tepnu, kterou proudím do práce, a to teda autem, dokonce SUVčkem. Nicméně, není to nějaká samovolná jako, nebo nějaká moje zvůle, aby škodil městu, ale je to prostě běžná reakce na to, že potřebuji ráno odvést děti někam, kam MHD nejezdí, potřebuju se dostat do práce, kde nemám přímý spoj a nemůžu jít pěšky. Uvědomme si, že prosím, že Plzeň není město, kde je 10-minutová dostupnost pěší. Není to tak malé město, je to naopak velké město. Já to mám do práce 3,5 kilometru, polovička 2,5 kilometru a to není prostě vzdálenost, kterou byste chtěli chodit ráno tam a chodit zpátky. Cyklista nejsem, kolo nevlastním nebo vlastním, ale nejezdím na něm, takže prostě nebudu na něm jezdit. Nebudu na něm jezdit v dešti. Nebudu na něm jezdit s dvěma dětmi, které táhnu. MHD používám, v okamžiku, kdy má auto v servisu, používají ho děti, používá ho manželka, takže prostě nějakým způsobem funguje. Ale mnoho tady mezi vámi přednášícími v podstatě zaznělo několik názorů, jak lidé proudí buď z města, z centra do obchodů, nebo proudí naopak z nějakých vesnic do centra, ale tak to prosím není. Ty lidi proudí každý den, mnohokrát dělají mnoho cest, nedělají jednu cestu, že si teďko vyberou a půjdou na náměstí, tak to není. Oni proudí do práce, předtím do školy, potom vezou děti na kroužky, potom někdy jdou nakoupit a bohužel v tom našem městě se tyhle ty věci, tak jak optimalizujete čas, aby děti měly teda kroužky poskládaný, aby vy jste to stíhal z práce a td., tak tyhle ty věci se poskládají tak, že potom proudíte po tom městě a neproudíte v jednom směru, prostě pohybujete se na mnoha místech. Takže ta představa, že by třeba bylo možné uzavřít centrum pro dopravu, je samozřejmě možná. Můžeme říct prostě do centra nebo jezdit automobily. Ale uvědomte si, že to třeba potom vylučuje, aby tam byl lékař, ke kterému potom někdo doveze svoji babičku. Prostě autem to neudělá. Úplně stejně bude problém se zásobováním, nebude tam fungovat elektro, protože si prostě nedojedete pro televizi, abyste si ji sami odvezli, protože tam nevjedete. Takže bude docházet k dalšímu umrtvování města. Nemyslím si, že by auta měly jezdit všude, nemyslím si, že by třeba situace na Karlovarské, která je okolo křížení mimoúrovněhového s Lochotínskou, byla ideální, ta je vysloveně zoufalá, ale je to dané tím, že v podstatě celé to hnusné sídliště, které máme na sever od Mže, tak je nuceno proudit do města třemi cestami. Tři silnice, dvě byly zmíněné, třetí vede okolo Jatek. To jsou tři spojnice a je to aktuálně limitované. Samozřejmě já bych brčel, kdyby vyrostla další silnice napříč Nivou Mže, protože ten prostor by to zničilo. Ale nedělejme si iluze, že dokážeme eliminovat dopravu. Prostě MHD není řešení pro všechno. Zkusili jste si někdy vést, televize asi blbý příklad, ale zkuste si prostě nakoupit plenky na 2 týdny k tomu nákup, dejme tomu, já pivo nepiju, ale tak někdo ho asi pije, a teď to táhnout MHD trolejbusem, dejme tomu ve Špičce, s 2 dětma a podobně. Zkuste si to, jako není to řešení úplně pro všechny a lze očekávat, že prostě automobilová doprava bude pro část obyvatel řešením, jak se dostat na místa, která nejsou obsloužená, víc třeba Bezovka, která v sobě nemá nikde žádné místo, kde by zajížděla MHD doprostřed celé té vilové čtvrti. Máme spousty škol, které jsou relativně vzdálené od jakékoliv MHD. Takže zkuste nad tím přemýšlet i tímto způsobem.
a opravdu počítat s tím, že automobily budou a na obchvat je všechny nepůjde vyhnat. Děkuji. Děkujeme. Bude chtít někdo reagovat, inženýr Raška? Jestli můžu reagovat, ale spíš možná na ty věci, které zazněly předem, to jestli máme vytvořit nějakou další dělící průrvu městem, myšleno teda to propojení Severych přes Korandovou ulici, no samozřejmě, že nemáme. Ale jestli by to znělo tak, jestli tam máme vytvořit novou městskou ulici, která nám to území obslouží a která nám současně převezme část intenzit z té Klatovské, tak to říkám, že ano. A takhle my v přípravě té stavby postupujeme, to znamená propojit tu současnou velkou kružní křižovatku tam na Sukovce, tam, kde končí ta silnice 1.27 dneska, tak pokračovat dál normální městskou ulicí, která bude obestavěná, která bude mít ale, která bude mít parkování a samozřejmě taky bude přebírat nějakou složku té dopravy, protože prostě to bude jedna z významnějších komunikací. Čili když to řeknu úplně hodně laicky, tak prostě z té Klatovské vzít půl dopravy a dát ji na tu novou komunikaci a půl dopravy na té Klatovské přirozeně zůstane, protože prostě souvisí s nějakými jiný vztahy dopravními nebo souvisí prostě s okolním územím. Čili není to o tom vybudovat nějaký průtah, ale vybudovat další městskou ulici, která se bude skutečně tvářit jako městská ulice, říkám, bude mít parkování, bude mít aleje, bude mít chodníky, bude mít stezky pro cyklisty a bude mít taky klasické městské obestavění, čili to je náš cíl, nikoli to město znovu rozdělit. A pak to byl dotaz, nebo zaznělo to, proč ten okruh, který je dneska vybudovaný mezi Borama a Křemicema, není čtyřpruhová komunikace, slušelo by se, aby byla čtyřpruhová. Územně je držený čtyřpruh, a pokud se vykupovaly pozemky a bylo možné už to vykoupit i pro ten čtyřpruh, tak se to vykoupilo, ale pokud bychom dneska realizovali tam tu čtyřpruhovou komunikaci, prostě tak by to byla dvojnásobná zátěž, taky bychom to asi stavěli dvakrát déle a tu komunikaci bychom zatím využili jenom na půl, čili jde o to ten okruh rychle propojit a tady na tom západě to bude zatím dvoupruhem a až ten okruh bude fungovat, tak pak si to klidně rozšiřme na ten čtyřpruh. Jo. Ale jde o to, aby jsme dneska vytvořili prostě to propojení rychle, aby ten okruh byl co nejdříve celistvej. Děkuju za ten doplněk. Ano, ty technické díla se prostě už realizovaly na ten čtyřpruh. Pane architekt Domanický bude reagovat. Děkuju. Já musím říct, že jak tady večer běží, tak si zase uvědomuju, že jsme tady v podstatě jenom u jednoho tématu, na kterém si ověřujeme, jak neumíme diskutovat. Prostě jako Češi obecně, jako prostě to je chvílema zoufalství. Jako jo, prostě vždyť, jako já jsem tady jenom za ten večer několikrát slyšel nějakou jako invektivu jako na památkovou péči. Předpokládám jako proto, že si někteří z vás dodnes myslí, že já jsem památkář, kde 6 let už nepracuju. Jako jo, a prostě na Klatovské s památkovou péči nesouvisí prakticky nic. Na Belánce rozhodně nejsou barokní domy a rozhodně tam památkáři prakticky do něčeho nemluví, protože ani ten kostel na tom Chodském náměstí není kulturní památka. Jo, to jsou prostě blbosti, které prostě odvádějí jenom pozornost z toho problému jinam. Druhá věc je, co říkal tamhle pán, prostě udělat druhého extremistu, prostě druhý recept, že jo, politici to ovládají vždycky výborně. Prostě tady někdo snad mluvil o tom, že se jako nemá jezdit automa, nebo že se centrum má udělat jako pěší zóna, nebo... Ne, od koho? No. Jako, ale prostě já myslím, že tady jde o to, co je zásadní. Prostě nemůžeme to město plánovat od těch silnic. Úplně stejně, jako nemůžeme plánovat dům
tím, že začneme projektovat kanalizační roury a rozvody elektriky. A pak podle toho, kde budou ty rozvaděče a prostě kudy povedou ty tlustý roury na ty kanály, tak si tam prostě kolem toho postavíme to bydlení. Jako jo. Prostě nejdřív se musí dělat ten dům, tak jak to asi každý rozumně dělá. A pak teprve tedy tam, kde potřebuje mít to umývadlo, jak si dovede tu kanalizaci. Ale bohužel Plzeň stavíme úplně obráceně a pořád v podstatě argumentujeme tím, že když už jako to někde vede a je to blbě, tak už to teda jako musíme v tom pokračovat, což je třeba ta Borská, že jo, a tak dále. Krátce. Takže krátce. Pan kolega se mýlí na konci, protože město nezačíná domem. Město je to blbý, ale začíná zemskou stezkou, kolem které se staví domy a hospody a všechno ostatní. A co tady nechali vaši předci, to je vlastně uliční síť, která nějakým způsobem vznikla. Představa, že ji zbouráme, zrušíme, předěláme, je velice složitá a velice drahá. Já jsem chtěl poděkovat panu kolegovi, který vám daleko názorněji než já vysvětlil, co to znamená dopravní obsluha města. Mně je jedno, jestli má offrouda, nebo, ale on vám vysvětlil, že ten běžný provoz si čas od času vyžaduje ten automobil. A jestli je to 10%, teda 90%, to jsou staré čísla. Možná je to míň, je to jenom 60%. Je to tak silný provoz, který potřebuje spíš než velký okruh, co by tam kdo dělal, pro Boha. To jsou jenom lidi, kteří jedou nakupovat na bory anebo do zaměstnání, ale ten zbytek se potlouká po městě, rozváží děcka, kupuje plínky a stará se o babičku. Dobře, pane architekte, pardon, paní Leiblová se hlásila o slovo. Já jsem chtěla jenom poznámku k tomuhle tématu, že si myslím a cítím to tak, že pokud lidi potřebují ve městě využívat auto pro normální pochůzky a objíždění škol a nákupů, tak je něco špatně. Tak je špatně městská doprava. Ještě máme... Ještě připomenout mojí ano. Zase... Vlastně náš pohled naší rodiny je takovej, že máme 3 děti a jezdíme prostě na kole. A jezdím taky nakupovat. Ještě děkuju, ještě dotaz publika. Nebo poznámka. Nebude? Nebude. Já bych se zeptal, jestli můžu, nevidím žádnou zdviženou ruku aktuálně, já bych se zeptal pana architekta Novotného, který zatím neměl příležitost vstoupit do té debaty, jestli by byl ochoten se podělit o nějakou zkušenost nebo prostě o nějakou reflexi, která není zatížena tolik tím plzeňským kontextem. Jestli byste dokázal na to nějak reagovat nebo prostě předat nějakou zkušenost nebo to, s čím se potkáváte dennodenně na Institutu plánování rozvoje v Praze. Já se úplně necítím komfortně tady do té debaty, která byla celkem jak je v českých podmínkách zvyklý, velmi jakoby polarizovaná a moc nepřispívající k hledání nějakého realistického řešení, tak se necítím moc komfortně, abych k tomu něco se do toho nějak zapojoval, ale... Ne, tak moje otázka směřovala spíš k tomu, jestli byste dokázal reagovat na tu potřebu auta jako hlavního dopravního prostředku, nebo jak v Praze postupuje třeba sklidňování magistrály, nebo aktuální situace kolem Blanky, jestli byste prostě dokázal ten pražský kontext stáhnout k tomu plzeňskému a naopak. No tak obecně za to používání automobilové dopravy do jisté míry závisí taky na hustotě osídlení toho celkového města. Tak je známý, že ve chvíli, kdy je hustota osídlení nižší než 50 obyvatel na hektar, tak v podstatě jako nemůžete, dejme tomu, území obsloužit MHD a jinýma prostředkama hromadné dopravy, protože to ekonomicky nedává smysl. Takže ten problém může být taky v tom, jak jsme si tady nastavili, nebo určitě v tom, jak jsme si tady nastavili modernistický města, který v podstatě
tu hustotu toho kompaktního jádra, který původně historicky bylo, tak velmi rozředili a jako ta jiná možnost nezbývá nebo je velmi drahá. No. Tak zkusme se pokusit stavět města kompaktněji, zkusme k tomu uspořádat líp naše normy, protože ty způsobují to, že vlastně stavíme i dneska, v roce 2015, ty města tak rozleklé, že jako to stejně vyžaduje používání auta. Ještě to zkusím zpřesnit otázku trošku. A vrátím se k té magistrále, protože tam je zřetelná tendence už několika letá, ať už jenom verbální nebo skutečná, sklidnit tu dopravní tepnu. A myslím si, že v souvislosti s rekonstrukcí Nuselského mostu tam došlo k redukci počtu jízdních pruhů a ta zkušenost je poměrně pozitivní, respektive ukázalo se, že žádný velký drama dopravní se v tom městě nekonalo, nebo se pletu. No to asi neumím konkrétně odpovědět, tak moc tuhletu otázku z globálního hlediska neznám, ale tak pravděpodobně se přelejou do postradních ulic, ale rozmělněj se v tom dopravním skeletu, takže se to vlastně moc nepozná. No. Jo, já jsem nechtěl klást nějaký sugestivní otázky, mě šlo jenom o tu zkušenost třeba z jiného města, než je Plzeň. Tak, děkuju, ještě reakce. Já jenom takovou krátkou vsuvku, co se týče té dopravy, budu reagovat na vás, ale i na vás, protože já souběžně, krom toho, že bydlím na Klatovský, tak se docela často vyskytuju na Vinohradský. A když přijedu do Prahy autem, tak po Praze autem nejezdím. Zaprvé proto, když přijedu někam do centra nějakého nákupáku, tak je tam parkování drahý jako prase. A nedovolím si prostě jezdit autem po Praze. Ne, že bych neuměl jezdit, ale prostě v Praze nikde nezaparkuju. Tam jsou všude modré zóny. A já si vždycky kladu otázku, jako proč musím jezdit tím autem někam. Protože to, co já potřebuju, tam v tu chvíli není. A to si myslím, že je taky ten kámen úrazu. Já když opravdu potřebuji něco koupit, tak proto musím jet na kraj města. Děkuju. Ještě bude jedna otázka z publika. Dobrý den, slyšíme se. Dobře. Já jsem rád, že se tady přešlo na kolegu z Prahy, protože by se měl otázku trošku jiným směrem. Když to vezmu dneska, tak jestli se nás tady sešlo třeba 40. Mluvíme tady o nějakých těch tématech, které bych řekl, že jsou docela stěžejní pro většinu města. A kolega vlastně z Prahy, tak tady mají praktickou zkušenost s nějakými těmi dotazníky a podobně. Vím o tom, nebo díky tomu, že tady kolega tady to načal, tak jsem si vzpomněl, že vlastně už v rámci města Plzně proběhnul taky nějaký takovýhle průzkum s hromadnou dopravou. Jestli, já nevím, kolega tam... Tak aktuální dotazníky jsme dělali teď v rámci programu udržitelné mobility. Je to širší projekt, který právě stanovoval, jak by se město mělo rozvíjet z hlediska dopravních systémů. Ten projekt je před dokončením. Spolupracovali jsme na tom také s veřejností, byly tam nějaké workshopy. Takže tam byly možná i dotazníky na městskou hromadnou, nebo ne možná, teda, ale byly tam i dotazníky, které se týkaly městské hromadné dopravy. Právě se mi jedná o to, řeknu, jednalo se vlastně o hromadnou dopravu z celého města a nevím, kolik těch dotazníků vlastně ve výsledku bylo, jestli třeba není škoda, já to neberu jako útok, jo, spíš jako takovou nasměrování, jestli pro příště třeba, když se jednalo o hromadnou dopravu, informovat o tom víc, protože řeknu, já se třeba o to město zajímám víc a díky tomu, že tady kolega o tom začal, tak jsem si vzpomněl, že jednou jsem to někde viděl, že někdy mohly být dotazníky, jestli třeba by nestálo za to vyvěsit nějakou informaci na zastávkách trolejbusu nebo udělat nějakou informační kampaň přímo v prostředkách hromadné dopravy, když máme to automatické hlášení. Stejným způsobem třeba vlastně řeknu otázka Klatovský, jestli by tím se jakoby nenavýšilo to množství těch lidí, který do toho můžou zasahovat nějakýma svýma názorama. Nebo jestli kolega z Prahy má nějakou k tomu invektivu, třeba jakým způsobem o tomhle tom informovali, protože říkám, já jsem na to narazil jednou na internetu a hned jsem na to zapomněl a teďka jsem si na to vzpomněl a vlastně reagovat jsem do toho třeba taky nemohl. Já myslím, můžu malou vsuvku, ten program udržitelné mobility má své internetové stránky
a jsou tam i v grafech vyhodnocený ty dotazníkové průzkumy, takže program udržitelné mobility města Plzně, zkusit dát do vyhledávače a mělo by se to najít. Kolikrát tak třeba řeknu i lidi, kteří nebydlí na té klatovské třídě, tak se tam pohybujou a třeba by se sehnalo těch informací nebo těch odpovědí ze širšího jakoby i okolí, protože tam někdo pojede a uvidí to na té zastávce, když tam čeká a řekne si jo a třeba to vyfotí. Říkám, jako třeba program udržitelné mobility, je na to odkaz třeba řekněme z hlavní stránky města, kolik lidí chodí denně na hlavní stránky města, spíš to jakoby viditelně někde umisťovat. Jo. Tak ten podnět je určitě zajímavý. Jinak teda my jsme spolupracovali s Centrem pro komunitní práci, který tady v Plzni funguje. A musím říct, že ten návrat těch dotazníků byl, že těch dotazníků se sešlo docela dost, takže tady asi není nikdo z Centra pro komunitní práci, ale i tak bych jim poděkoval. Děkuju. Tak máte příležitost teďko pro poslední dotaz. Už se nám to nachýlilo, budeme tu skoro 3 hodiny, tak než se ty ostředivé tendence ještě posílí, poslední dotaz. Já jenom si dovolím poznámečku za nás aktivní cyklistickou veřejnost, jestli byste ve svých projektech na nás opravdu mohli myslet a nemluví tu jenom o nás, řekněme, kteří opravdu aktivně jezdíme po městě a rádi jezdíme po městě, protože Plzeň považuji za celkem cyklisticky přívětivou, když víme, kudy jezdit, ale prosím, mějme také na paměti, že fenomén elektrokol nás také brzy zasáhne a ta už tak dost početná cyklistická rodina se rozroste i u nás v Plzni, nepochybně od těch, kteří třeba teprve dnes o té koupi třeba to elektrokola uvažují, takže moc se přimlouvám, nezapomínejte na nás a my vám za to budeme strašně vděční. Děkuji. Děkujeme. Tak, já si myslím, že bychom to mohli v podstatě uzavřít. A ještě než vás pozvu, nebo pozveme na další akce, které se týkají veřejného prostoru, architektury, ty nejbližší, tak dám slovo Šárce, která chtěla něco říct. Já bych chtěla poděkovat paní Leiblovi a panu Havlíkovi a v podstatě vybídnout i vás, aby když máte nějaký názor a nějakou zkušenost, abyste se s námi podělili, protože my vás posloucháme a na stránkách Pěstuj prostor můžete nalézt kontakty na nás, abyste se vy mohli zeptat nebo vyjádřit s tím, co vás trápí. A pak bych teda chtěla říct, že jsme si i my dali nějakou práci s těma kontaktníma formulářema a já doufám, že ta vaše hojná účast byla kvůli tomu, že jste si nás vyhledali a ty informace jste našli a nakonec se k vám dostali, takže nějaká jako aktivita z naší strany se dostat i k vám je, děláme pro to, co můžeme, takže aktivně se zkuste dívat na naše stránky nebo na Facebook. Takže ještě jednou děkujeme a těšíme se na viděnou.